Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Martin Dukát. Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači ze Studia Kladno. Vás zdravíme. Dnešní večer budeme věnovat ekonomice. Vedle mne sedí ekonom, inženýr Karel Janko, kterého znáte ze studia Beta, kde vystupoval s Vladimírem Kapalem. Je vám dobře známý. A samozřejmě tady také Martin Dukát. Martine, krásný já vás vítám, večer. Pánové. Děkujeme. Vítám vás tady. Téma je zajímavé. Budeme se věnovat volbám. V letošním roce máme volby do krajské volby, do krajů. A samozřejmě jsou tady další volby, které se už konaly třeba ve Francii. To je také zajímavé podívat se na ten systém. A Amerika, ta taky čeká na to bude boom, že to, co se bude dít v Americe. Takže trošičku si popovídáme o volbách. Jinak na začátek vysílání, protože, jak jsem říkala, jste zvyklí na to, že Karel Janko vystupuje s Vladimírem Kapalem. Chci vám říct, myslete stále na Vladimíra. Situace je vážná, jeho stav je stabilizovaný, nicméně je obtížné tuto situaci zvládat a strašně moc mi pomáháte tím, že dostávám od vás podporu právě pro tohoto výjimečného člověka, Vladimíra Kapala. A věř tomu, že se modlím za to, aby tady s náma byl i nadále. Takže ano. Držme mu palce, ať zvládne tu situaci. Tak já se k tomu připojuji a to též na něj myslím. A jsem zde ve studiu přímo, tak jako obvykle bývám s Vladimírem, tak jsem tady dneska taky. Ano. Já ti, Karle, děkuji, že jsi přijel. My jsme moc rádi, že jsi s námi, protože ty jsi takový člověk, velice angažovaný člověk, bojovník a také možná bychom mohli říct, jak jsem mluvila o té angažovanosti, ty jsi i ve straně, kdyby si nám jenom řekl. Česká strana národně sociální, ale chraptím, prosím vás, dneska stejně mě to postihlo taky, takže se omlouvám za to. Takže Česká strana národně sociální a tam jsem místo předsedou a bojujeme a byli jsme i úspěšní v rámci evropských voleb. Ano, tak. V rámci koalice. Koalice stačilo. Dobře. Mm-hmm. Tak to je fajn, protože lidé se mají spojovat a toto vlastně spojení, tato koalice byla úspěšná, jak jsi říkal. A to je samozřejmě dobře. Přála bych si, aby na té národovecké straně bylo v europarlamentu ještě více europoslanců. Ale tak dopadlo to, jak to dopadlo. A říkám, zaplať pán Bůh za to, že přece jenom se tam vytvořila v europarlamentu blokační většina. Takže asi na úvod. Buď tak hodný. Takže volby. Takže prosím vás, máme po volbách a zároveň před volbami, jak bylo řečeno už na podzim, podzimními. Úvodem bych vám chtěl říci, že jsem si tímto tématem ukousl velký krajíc. Jednak jsem netušil, jak je toto téma složité, nezáživné a pro lidi zajímavé jenom v době voleb. Jen ty jejich výsledky jsou potom někdy pochybné, bouřlivé a nevím, jak ještě dál to nazvat.
Ale podstatným pro tu analýzu je ten závěr, ke kterému já se chci dostat právě prostřednictvím té analýzy, a kterou udělám na konci. Podstatnou voleb však je, kromě možností jít volit, i volební systém, k jakým se volí a koho chci volit. Společnost ale v současné době hýbe v parlamentě zcela účelově schválený volební zákon umožňující volbu různým skupinám lidí pobývající mimo tuto republiku. K tomu jsem se již vyjádřil v nějakém minulém pořadu jako o spekulaci a honbě pětikolky na voliče. Pokud budeme podrobně analyzovat typy moderních volebních systémů, ukazuje se, že kolik je zemí na světě, tolik je typů voleb. Existují však pouze tři hlavní typy volebních systémů. Všechny s vlastními výhodami a každý z nich s vlastní výhodou a nevýhodou. Z Wikipedie vybírám. Koncept a typy volebních systémů jsou uvedeny ve zdrojích v několika verzích. Volební systém v širším smyslu je soubor právních norem, které tvoří volební právo. V užším smyslu je to soubor právních norem, které určují výsledky hlasování. Pokud hovoříme z hlediska organizace a průběhu voleb, pak následující formulace se jeví jako nejvhodnější. Volební systém je technologie transformace hlasů voličů na mandáty delegátů. Tato technologie musí být transparentní a neutrální, měla by být tedy, aby byly všechny strany a kandidáti na stejné úrovni a se stejnými právy a povinnostmi. Volební systém je pojem definice volebního práva a volební systém se mění z jedné historické etapy do druhé, taky v průběhu času, a je to rozdílné i z jedné země do druhé, v různých zemích. Proto se hlavní tři typy volebních systémů již vyvinuly do jasné, jednotné klasifikace, která je přijímána po celém světě. Stále mluvím o tomhletom, o těch volebních systémech, abych se dostal na konci k něčemu. Druhý volebních systémů. Prvním je majoritní neboli většinový, druhým je poměrný systém a třetím je jejich mix. V majoritním systému absolutní většiny k vítězství je třeba 50% plus jeden hlas, ano. Ale ani to není ještě majoritní úplně. Systém majority vyžaduje jenom jednoduchou většinu, i když je menší třeba než 50%, tak třeba ve 30% a dostaneme se k tomu u francouzských voleb, ano. Mm-hmm. Je to nejjednodušší a pro voliče nejsrozumitelnější verze, která je v místních volbách velmi oblíbená. V systému kvalifikované většiny je zapotřebí více než 50% hlasů v předem stanoveném poměru. Ty poměry jsou různé. Druhý je ten proporcionální. Úřady jsou voleny ze stran, respektive politických hnutí, která poskytují seznamy svých kandidátů. Hlasuje se pro jeden jediný seznam. Zástupci stran dostávají mandáty na základě získaných hlasů proporcionálně. To jsou vysty obecní a parlamentní volby. Hybridní systém, kombinace většinových a proporčních systémů, nejde souběžně, ale postupně. Nejprve strany nominují své kandidátky podle seznamů, poměrný systém, a potom voliči hlasují pro každého kandidátka osobně ve většinovém. Většinově V a proporční systémy se používají současně. Část mandátu se získává většinou hlasů, druhá část proporčním seznamem hlasů. Tak to by byl ten základní, to základní pojmenování toho z chytrých knih anebo z Wikipedie, ano. Nicméně jsem to potřeboval jako úvod udělat. Tato mohutná lobby ve věku informačních systémů, technologií zastoupí. To je trošku... Tady jsem vzal dva listy, přeskočil jsem, ano. Takže zpátky, ty jsi skončil ty systémy a teď teda to rozviň. Tak,
Tak z uvedeného přehledu, ano, z uvedeného přehledu je patrné, jsou patrné různé preference a přístupy k volební strategii k volbám. Já jsem zvolil uvedení tohoto přehledu z jiného důvodu, a to je zamýšlení nad celým principem voleb, který se v tomto světě jako děje, a konkretizuju to na USA, Velké Británii, Francii a u nás. Ano. A v Rusku. Takže tím teďka začnu konkrétně matema. Voliči v USA si zvolí v jednotlivých státech USA delegáty stran a ti zvolí v celostátní volbě prezidenta. To, co je tam teďka čeká. A s ním přichází jeho vlastní administrativa celá. Žádný volby. Tak ti... Guvernéři jednotlivých států ano. USA je to též. Ano, i ti guvernéři mají tento postup. Žezlo si ale stále přehazují republikáni a demokraty. A no. to je ta podstatná věc k té volbě. Volbě ve Spojených státech amerických. K tomu něco dodat ještě? Pokračovat. Takže si tam drží stále, byť je tam taky více stran. A v dnešní Americe se prezidentem, a teď jedna pasáž z parlamentních listů, kterou přebírám, a kde říká poslední z mašínů, to je ten, který utekl v 50. Stěrat. Roce, Stěrat, ano, který říká k tomuto. To jsem si tam schválně tohleto do toho k tomu přidal. Který komentuje tady ten systém. Ano. V dnešní Americe se prezidentem prakticky může stát pouze ten, kdo hraje s tisíci lobbysty usídlenými ve Washingtonu, reprezentujícími obří investiční firmy. Například společnost BlackRock spravuje aktiva v hodnotě více než 10 bilionů dolarů, což je více než hrubý domácí produkt 4 největších ekonomik Evropské unie a 100 dalších globálních firem. Jejich vedení a analytici investičních fondů, tak v tom Vogue Generation, což je v překladu procitlá generace, neznají hranic nebo lojalitu k nikomu a k ničemu. Tyto loutky jako Biden a jejich rodiny si po skončení svého úřadu nestojí špatně. Clintonův klan má 240 milionů dolarů. Clintonova dcera Chelsea 40 milionů. Přitom dávala přednášky bankéřům o průjmu novorozenců v Africe a její manžel si hledá práci. Obama má majetek v hodnotě 135 milionů, Nancy Pelosiová s manželem 130 a Biden dostal desítky miliard. Já jenom, že bylo docela veřejně známé, že Obama, ten vlastně byl ne nemajetný, ale ten jeho majetek byl velice nízký před zahájením, před tím, než se stal prezidentem. No. A poté vlastně je z něj miliardář. Miliardář. Takže tohle to jsem citoval právě toho Ctirada. Uh-huh. Z uvedeného přehledu jsou patrné různé preference a přístupy tedy, a já jsem zvolil uvedení tohoto volebního přehledu z jiného důvodu, a to je zamýšlení teda nad tím procesem. Takže tato mohutná lobby ve věku informačních technologií a Wokidol zastoupená stranou a si po Obamovi našla Bidena zrovna tak, jako si komunisté v Československé socialistické republice při sametové revoluci zvolili svou loutku Havla. Ano. Trump se jim nehodil, nebyl na prodej. On byl ten první prezident, který se od konce komunismu Lenina Stalina snažil navrátit Ameriku tam, kde byla před Obamou a Bidenem, kteří kandidovali a působili pod heslem změnit Ameriku. Tedy do pozice obhájce svobody a demokracie podle představ otců zakladatelů. To je tedy konec toho mašína. A podle ano? ústavy. Tak. Dodám. Tak. Americké. Co na to tedy říkáte? Lobismus a volební podvody na druhou. To k tomu dodávám. A ještě jedna perlička na závěr volby v USA. Setkal jsem se minulý týden s kamarádem, který žije dlouhodobě v Americe. Ten mi popsal americké volby
Ten volební akt takto. Na veřejném prostranství jsou postaveny malé a uzavřené domečky, podobné těm na našich dětských hřištích. Jsou to v podstatě volební urny, mají jen škvíru a do ní voliči vhazují volební lístky. Kontrola voličů není žádná. Podle toho to vypadá. Mrtvé duše, kontrola počtu volebních lístků na počet voličů je také problematická, ta kontrola. Takže nebude to třeba všude, ale už vůbec, že to umožňuje, ano. Toto tak je na pováženou. Kontrola na bodě mrazu. Ano. Takže podle toho pak vypadají ty volby celý. Ano. Tak. Mám tu Velkou Británii. Jak je známo, Velká Británie nemá prezidenta, má teda krále a předsedu vlády. Ale žezlo si tam přehazují konzervativci s liberály. To je další, ano. Země je rozdělena na 650 oblastí. Každá z těchto oblastí volí jednoho poslance. Poslancem se stane kandidát, který získá nejvíce hlasů. Nemusí to znamenat, ale že musí mít tu těch 50% většinu. Pokud kandiduje dostatečné množství stran, tedy více, a hlasy jsou dostatečně rozprostřeny, vítězem se může stát kandidát s 25% hlasů. Ano. A to se také stalo, protože ta Labour Party dostala jen 20%. Mm-hmm. A přesto je tam vedoucí, ano. Jasně. Jenom 20% ale udělali správnou ano. strategii. A... No, ale podělilo se to na ty ostatní, to je tak ano, jako u nás, ano, když ano, prostě ty malí nevolej, tak ano. prostě se to... Ty hlasy se ano. prostě rozutíkaly, rozprostřeli někam na jiné malé straničky. Oba tyto problémy v kombinaci s vysokým množstvím politických stran, které kandidují ve volbách, způsobují, že množství hlasů, které strana získá, většinou zdaleka neodpovídá počtu křesel, které následně udrží v parlamentu. Ano. Zajímavé. Tak a ještě k tomuhle tomu, k těm volbám, dopadly tragicky úplně ty volby v Anglii a to je v podstatě sociální terorismus, který tam do budoucna vládne. No jsou to socialisti, že jo, jako de facto. Takže závěr k tomu je, že teda teď Angláni uvidějí, co to je teror. Mm-hmm. Jo. Protože pokud jsem to poslouchal, tak v podstatě to je strana, která socialistická napůl pravicová, jo. Prostě nikde nevíte kde, ale hlavně jsem viděl určitý Je třeba proto pro imigraci. Ano, samozřejmě. Já myslím, že jedním z prvních aktů bylo to, že zrušili smlouvu s Rwandou, kam se měli vlastně ty nelegální migranty sílat. Takže tohle už bylo všechno domluvené, protože těch nelegálních imigrantů je tam strašně spousta. Jo? Oni ani pořádně nemají přehled, kolik jich tam je. Ale tato dohoda s Rwandou byla podepsána a poté, co právě libristé zvítězili, tak první věc, kterou udělali, bylo to, že zrušili tady tu smlouvu. Když ono to, i tahle ta smlouva nakonec přímo konkrétně v té Rwandě taky byla pochybná, jo. Si tam postavili domečky pro sebe, rozprodali je a tohle, a na tyhle ty neměli kam dát. Jasně. Jako to jsou teda ty vykukové, vždycky se, jedná se o peníze, jo. Tam jdou peníze, tak tam jsou i podvody, tak. Jo. Takže budu pokračovat v tom výčtu v Rusku, jak to je. V Ruské federaci jsou zastoupeny všechny typy volebních systémů, většinový, proporcionální, smíšený, které jsou popsány v pěti federálními zákony. Dá se říci, že hlavním typem volebního systému v Rusku je většinový systém. Prezident Ruska a vyšší úředníci jsou voleni absolutní většinou a teď podle toho taky, jaký procento kdo z nich dostane. Ano. Tak podle toho, tak smíšený proporcionální systém byl tam do roku 16, druhá polovina
dále byly prostě po roce 2016, byly to jednomandátové volby většinou, relativní většinou. Druhá polovina byla zvolena poměrným způsobem těch poslanců v jednom volebním okrsku. Bariéra v tomto případě byla nižší pouze 5%. Takže tam to je i podle procent, který poslanec dostane. Ano. A jsem u Francie. Ve Francii to v posledních volbách silně zahýbalo politickou scénou a strukturou parlamentu, které se dostaly tedy ty tři politické strany a tři spektra od levice Mélenchon přes Macronovce, že jo, až po neprávě osočovanou pravici Marine Le Penové. Takže to jsme sledovali i Natura, tohleto, bylo no to na váškách. To jsme sledovali, ono tam. To je vlastně dvoukolové. Ano, dvoukolově. No, první, v té první volbě tam jasně zvítězila Marine Le Pen, no, dostali nejvíc křesel, tak. Ale potom díky tady tomu systému a díky zase tomu rozvrstvení vlastně došlo k tomu, že první zvítězil Mélenchon, to znamená socialisté, opět tam je mnoho právě těch nových Francouzů, muslimů, jo, a tak dále. Výtačů, takže tak. Levice, výtačská, no, levice. No. Navíc i antisemitsky zaměření jsou. Ano. A to je díky právě tomu ty populaci barevní. Přesně tak. No, pak tam máme Macrona, jo, to je prostě kandidát globalistů a co dokáže, víme, a Marine Le Pen, jak se říkal. Zajímavé tady na těch volbách, vlastně, že to byly předčasné volby, které byly vypsané Macronem na základě na základě propadu v evropských volbách do Evropského parlamentu. A to neunesl Macron a udělal takovouhle fikanou záležitost, protože tam vlastně ty tři strany, ani jedna z nich nemůže sestavit vládu, nemá tak na to dost velký mandát. Ní, no. Přesně tak. Pakliže by se nedohodli, pakliže by nevytvořili s tou druhou stranou nějakou, kterou by si vybrali, tak koalici, ale protože tam je taková ta hrdost na to, tak jako my se nebudeme spojovat, tak vlastně oni radši dopustili situaci, že Macron tam řekl, že bude vládnout až do roku 2027. No, to jsou ty prezidentské volby. Přesně tak, doby, jo. A hlavně on bude moct uskutečňovat tu svoji politiku, protože on má dost velké pravomoci na to, aby v případě, že není vláda sestavená, tak on vlastně ty pravomoci přecházejí na něj. Takže to bylo takhle vymyšleno a dopadlo to tak, jak on předpokládal. Tak, pozor. Ale já jsem k tomu Macronovi měl tu poznámku drzou, že ne. Jistě měl do té druhé volby hodně stažené půlky. No, ano, to určitě měl a dokonce teda ty zástupci jeho strany mu doporučili, aby se neukazoval na veřejnosti, protože on už je tak profláklý, že kam přijde, tak tam ho vypískají, takže on vlastně působil negativně a mohl by způsobit propad těch hlasů voličů, proto tam byl takovýhle se říct v uvozovkách zákaz vystupovat na veřejnosti právě v té době před těmi volbami. Já bych do toho vstoupil, tam je zajímavá věc samozřejmě, že sice oni jako neudělali tu většinu, že oni se nedohodnou, ale vlastně ty globalistický média způsobili, že vlastně věc byla zachráněna a ta Marine Le Pen to bude mít taky velmi těžký, takže no vlastně furt ten směr globalistický bude pokračovat dál, že? I když vlastně to není úplně... Když tam jsou média takhle zapojená, tak se dá říct, že vlastně to je lobbying. No, to je mediální lobbying. Ano, ano. Tak a k tomu ještě, k té Francii hlavně, jo. Kdo a co je extrémní levice, nebo co je extrémní pravice prostě. A to nikdo proč je nálepkují tímto způsobem, jo. Byla to v podstatě volba všichni proti jedné.
Ano, no tak je to účelová nálepka, tak, aby odradili voliče, hloupé voliče, protože lidi se rozhodují na základě nějakých svých pocitů místo nějaké rozumové úvahy a hlavně lidé nejsou vlastně politicky dostatečně, bych řekla, vyspělí. Jo. Lidi to nezajímá do té doby, než sami narazí na nějaký problém, a tehdy vlastně ty volby je začnou zajímat, protože třeba nemají na chleba, nebo nemají natopení a tak dále. Tohle to je důvod potom k nějakým změnám. Sociální záležitosti. Takže to byla ta Francie a to pokračuju teda volbami v České republice. A ty jsou občanům dostatečně známé. Prezident je volen dvoukolově, parlament jednokolově, poměrově při překročení 5% hranice stranou. Podobně jsou krajská zastupitelstva a obecní zastupitelstva. Ano. Pokud by se jednalo o absolutní demokracii, to je k tomuhle tomu, tak kromě vyloučení lobismu a mainstreamu z debaty by to mohlo být, ale zrušení té 5% klauzule a uzákonění až 0,5. A proč? Pro vysvětlení. Proč je to 5%? Proč to nejsou 4? Proč to nejsou 3? Ano. No, takhle si to páni stanovili, aby se jaksi sichrovali, protože pro vysvětlení 0,5%, kdyby někdo dostal, tak je to podíl jednoho poslance v 200 členem parlamentu. Takže klidně při jednom půl procentu by měl nárok jeden poslanec, aby byl členem parlamentu. No, to se ale nikomu nelíbí, z toho je strach, protože pro řízení a ukormidlování tímto správným směrem, jak říkám, v uvozovkách správným směrem, je to pytel blech potom, ano. No. Bylo by to zajímavé stanovit to prohlasování a nebo druhý návrh, když se takto nejsou schopni ty strany dohodnout, ale u nás při 108, 107, ano, jestli by tam nebylo zajímavé přistoupit trochu k tomu většinomu, tak jak jsou, je potřeba ústavu volit 120 hlasy, ano, ze 200, ano. Jestli to nedat jako podmínku, ale to je moje úvaha k tomu, aby se to dostalo trochu z toho marazmu. V kterém teda jsme teď v současné době. Já ještě bych se zeptala, Karle, ona byla 3% hranice. Pamatuju se, že tam, že to bylo pak zrušeno. To muselo být krátce. Bylo to teda krátce, ale byly tam 3% a poté vlastně se najelo tady na tu 5% hranici nebo klauzuly. Nicméně, možná ještě bychom se mohli zmínit o tom, že koalice, to znamená vícero stran, kolik může být stran, to jsem se chtěla zeptat. To je jedna věc. A poté, co si myslíš na to, že i ta koalice, že jí stačí pouhých 5% hranice, aby se dostali teda do parlamentu, vlastně tady ty strany. No, když to nejsou jako klasická koalice, když to je sdružení, ano. Podívejme se tady třeba, jo. Jak volili Piráti a STAN. Jsou dvě strany. No. A pak tam máš ten zbytek, jo, to byly další tři strany. Jeden moment je ten, že to bylo 5, 8, 9, 11, že jo, pro tu původní procent, jako, aby dostali, když byla koalice. A teďka ten Rychetský to snížil, ale nevím, o kolik už. No, právě na těch 5%. Ne, na 7 nebo 9, nebo kolik se to snížilo. 5% je tehdy, když ty strany neudělají klasickou koalici, ale pod jednu kandidátku udělají sdružení. To jsme udělali teďka my. Jo? Takže sdružení stačí 5%. Ano, jo? Tak jako prostě jedna, zastřešuje to jedna strana, jakoby, jo. Ale když to jsou ty koalice, tak tam ten Rychetský udělal právě ten čachr s tím, že jim snížil to procento pro koaliční
koaliční spolek, nebo koalici. No jasně, prosím, pro koalice. Ano. No a tím, že mají vlastně ty média tím, svoje... Tím, že mají velmi výhodný, samozřejmě. Tím, že mají ty svoje média, které vlastně razí tu pětikoaliční politiku, tak si to vždycky tak nějak jako prosadí. A oni vlastně, když už se baví třeba Seznam Zprávy s CNN Prima News, tak už vlastně jsou jakoby jedno médium, takže si to vždycky takové jakoby... No, je to vůbec podivné a je to i zajímavé v tom směru, že teďka, když byly volby do Europarlamentu, tak když se bavíme o tom lobbingu mediálním, tak Česká televize, která má podle ze zákona mít vyvážené vysílání, tam právě nechala všechny představitele nebo lídry těch koalic, to byly tři, SPD, které kandidovalo s Trikolorou, tak tam mohlo mít jenom jednoho zástupce. Takže tady vidíte, že je to tady taková manipulace. Zmíním se o tom také. Lobbing obrovský. Ano. Tak co si z toho demokratického v uvozovkách systému voleb vybrat a jaké je z toho poučení? No, že to jde stále stejně, prostě ať je to tak nebo tak, prostě ať kdokoliv vyhraje. V podstatě je to boj korporátů se společností, nic jiného, to je jenom zástěrka všechno k tomu, žádná pravice, levice. Jo, to jsou na jedné straně korporáty a na druhé straně společnost. A o celém to je boj. Já se tady ještě zastavím u jednoho charakteru, respektive vyjádření se k volbám. Je to Zbyněk Fiala, který napsal tedy. Do EU jsme vstupovali s referendem, ve které se právě o výhodách soužití ve velkém mírovém celku jednalo. Tento slib byl porušen. Ano. Do NATO jsme vstupovali bez referenda, ale také tam byl zřetelný slib obsažený hned v prvním článku Washingtonské smlouvy, podle které se Severoatlantická smlouva zavazuje řešit problémy mírovými prostředky. Tento slib je také porušen, stejně jako byl porušen slib daný Gorbačovovi, že se NATO nebude rozšiřovat směrem na východ. Jo. Ano. Takže to je ten vlastně... Ono dokonce i Jelcinovi, já vím, že s Kolem, tehdy to bylo při sjednocení Německa, že to slíbil Kol, tehdy, že nebude se dál rozšiřovat na to s tím, že vlastně to Německo se takhle spojí, takže to bylo taky, tohle bylo řečeno, že se nebude na to dále rozšiřovat i slovy tehdejšího vlastně německého představitele Edmunda, jak on se jmenoval? Kola. Kol. Helmut. Tak ano, přesně. Helmut, omlouvám se. No, takže takhle si jako vedou lidi a strany hlavně a to zákulisí, kterým je o volbách. Ano. Tak a jsem u pojmu slova demokracie, nedemokracie. Demokracie. Je to v podstatě abstraktní slovo s vyprázdněným obsahem zneužívané politiky při každé příležitosti. Prostě mantra. Historická a přímo empirická zkušenost nám říká, že si ve velké většině států přehazují vedení dvě až tři základní a nejsilnější strany, plující v koridoru monopolně kapitalistického systému. A život běží vždycky dál a ve stejných kolejích. Proč asi? Kým je to řízeno a za jakým účelem? A tady by se dlouho nechalo spekulovat o deep stateu, bankovním systému a jeho dlouhých prstech, zbrojařských firmách a jejich zájmech na válce, mainstreamu a zájmem jednotlivých politiků na tom, jak ovládnout tuto společnost a z toho také profitovat. Ale ne jak zajistit společnost svobodnou a nezávislou, kterou tady v podstatě by ty volby měly přinést. Ano? Vlna změn však zasáhla v současné době i Evropu, i USA. Ano? To vidíme, to tření, který v podstatě je. A na tom, jak si by se mohla na této vlně vést i jistá společenská změna,
nebo změna charakteru celé společnosti. Uvidíme, kam to povede. Takže není všechno ztraceno, snad. No. Tak. Není to vůbec jednoduchá záležitost, tak, protože... Já jsem se proto chtěl přes ty systémy voleb dostat právě k tomu konkrétnímu, což je vlastně přehazování si jenom vexlu. To kormidla. Ano, ano. Já. No tak to vidíme v podstatě i tady. No. Oni všichni, než se dostanou do parlamentu, ano. Nebo jsou v parlamentu, ale nemají tu sílu, aby se dostali do vlády, tak slovo demokracie, přes jak se říkal, tak ho neustále používají a ukazují prstem na druhé, že jsou nedemokratičtí a je to konec konců teda práce opozice. Je fakt, že současná koalice, když byla minulé opozici, tak pracovala v tomhle směru docela dobře. Byla hodně slyšet, hodně prostě a koalice, která byla u vlády, jí dávala docela velký prostor. Dokonce jako se nechali i vydírat tady tou bývalou opozicí, vycházeli jí fakt vstříc a ustupovali, tady bych třeba mluvila o televizi, jakým způsobem se tehdy choval Babiš, když měl možnost zasáhnout televizi kvůli jejímu hospodaření, anebo to bylo i nevyváženému vysílání a on přesto couvnul a podepsal vlastně tehdy tu výroční zprávu. Výroční zprávu generálnímu řediteli Dvořákovi. To byla, myslím, velká chyba, kterou udělal a bylo to i taková slabost právě té koalice, která při té vládě samozřejmě neměla na své straně média. Jo, média, až na opoziční média, která jsou menší, než je mainstream a i veřejnoprávní televize a tak dále. Já trošku trnou mi zuby, nebo tvář, jazyk, to je jedno. Prostě hraje si taky svoji polivčičku tam, ano, i když ta hra zase této koalice s tím Čapím hnízdem, to ano. Byla sprosťárna prostě. No určitě, protože, jo. Ano. Ale nicméně je to v podstatě taky korporát. Mm-hmm. Jasně, ale já bych řekla, že to nikdy nekončící, říkám česky, nikdy nekončící no. Příběh, ale on je to never ending story. tak by to správně, protože ty tlaky jsou takže opravdu zahraničí. To bylo teda ten úvod, který tradičně mívám, takový prostě nějakou hlavní myšlenku. A to je o tom právě, jaký volby, co přinášejí ty volby v podstatě v celém tom západním světě, jestli z toho je nějaké úniku, jestli by z toho šlo vykličkovat, uvolnit se a podobně. Já jsem teda pro, protože to, co vede, dostanu se k tomu ještě v dalším pořadu, který tady mám, a to jsou tradičně moje glosy. Jasně. Těšíme se. Jo. Já jsem se ještě právě chtěla teda zeptat, jako, k těm volbám, co by se mělo změnit, nebo jaký systém si myslíš, že z těch systémů, jestli jako je nejlepší, jaký máš na toto názor? No, právě jsem tady popsal to, že ať je to kterýkoliv z těch tří systémů, takže to vyjde všechno na stejno. Tak vždycky to nabourají osobní zájmy, mainstream, no, ano, zbrojaři, banky, vždycky to je nabourané. Ten systém jako takový je vidět, že nezaručuje. Určitě. A také asi nejsou zákony dostatečné na to, aby... To by je museli vyloučit z toho procesu celého předvolebního. Ano. Aby si to jenom, ano, postaví si tady stánek strana XY, jo, ale... Už jenom to, co se tady děje v ČT, že nevyváženost, jasně. Že si tam dodá prostě... Ale to já vidím... xkrát tohleto,
že proti sobě stojí v podstatě lidi stejného názoru, jo? V těch televizních debatách, těch duelech. Není tam vyváženost, ne. Názorová vyváženost. Pořádnýho oponenta tam nemají. Vidím tam většinou. No, oni totiž jim ani nedovolejí mít do té televize. My známe, právě to jsou i lidé, kteří tady u nás vystupují na Svobodném rádiu, kteří dříve byli vidět v televizi, ale od určité doby prostě tam mají zákaz. Je fakt, že tam je vlastně jenom de facto ANO, v lepším případě občas teda SPD, ale jinak vlastně většinou je tam to bezpečné ANO, no. Takže to je všechno. No, takže k tomu, takže asi i ty zákony by měly být. A ještě k tomu lobinku. Ty budeš o tom mluvit ještě o lobinku? Máš tam ještě něco? Mám tady ještě další. Výborně, tak se k tomu dostaneme potom dál. Dobře, takže Karle, prosím. Takže moje glosy, kdo jste u tohoto pořadu i po druhé, po třetí, já nevím, po 25, co jsem tady. Mnohokrát jsi tady byl. Mnohokrát. Jo, asi tak toto číslo je to. Tak víte, co to je, ty moje glosy, kdo nejste, tak já komentuji krátce a bez souvislosti s těma dalšíma události, které byly v tom uplynulém období, prošly a zaujaly mě a nějakým způsobem ovlivňují tu politiku. Takže první glosou se ptám, co jsou to evropské hodnoty, které tak rádi zdůrazňují, tak jako demokracii, tak rádi zdůrazňují evropské hodnoty, ano, zdůrazňují poskoci Bruselu. Je to svoboda slova? Je to svoboda pohybu? Je to svoboda myšlení? Je to svoboda platit vlastní měnou in natura? Je to svoboda podnikání a na druhé straně je to diktatura kapitálu, je to cenzura moci, je to legalizace korupce v podobě nehorázných platů, je to fašizace systému, je to svoboda v tom, že se některé stanice, TV stanice berou do diskuze stále stejné a správně orientované diskutéry. Jsou to dlouhé prsty bank, zbrojařů a na ně navázaný mainstream. Určitě. Jo. Já bych tady třeba dala konkrétní případ k tomu bankovnímu systému. Podívej se na Českou spořitelnu, která nectí de facto akademickou půdu a ovlivňovala kauzu pana Ševčíka. Jo? Tlačila na rektora Vysoké školy ekonomické, aby tohoto výborného pedagoga, docenta Ševčíka, aby ho vyhodil. Tak to je naprosto nepřípustná věc. Vidíme, že ten bankovní systém se tady vměšuje do politiky, protože tohle je politika, to je součástí politiky, která je vlastně ve všem, protože kromě tady té banky, samozřejmě tam byl ještě i tlak z ministerstva. No, s Mirkem Ševčíkem se dobře znám, ano, takže vím o tom z první taky ruky. U nás byl je to velice sympatický člověk, opravdu. Myslím, že to ale dopadlo dobře, protože ta děkanka, co byla pro děkanka, že ho tam vzala zpátky, nevím, ano. Ale úplně ten konec, to jestli to je pravda. No, budeme tady mít pana docenta Radima Valenčíka. Ano. Myslím 1. srpna jsme domluvení na pořadu, takže určitě to bude téma, na které se budete moci zeptat a rozvedeme to. Další kamarád. No, tak, takže vracím se k tomu, co jsou to ty evropské hodnoty. V podstatě je to celé jenom manipulace se slovy a s lidmi. Takový hesla. Jo. Evropští lídři, politici mají evropské hodnoty jako mantru a jako zadání od někoho, ano, není nikoli, aniž by to nějak vysvětlovali. Tou svobodou, liberalizací a demokracií se ale ohánějí na každém kroku a mají to v hubě po každý. Pro koho? A kromě toho ještě lžou nehorázně prostě. Hlavně v té ekonomické oblasti.
Tak liberální jako svobodný, liberálové teda svobodní de facto se naprosto zpronevěřili tomu původnímu názvu a podle mě za tím liberalismem se skrývá korporátní fašismus. Ano. Já jsem, myslím, minule nebo předminule tady dával takový příklad, ať si lidi vemou do ruky na metrovou třeba hadici, vezmou si do ruky na těch koncích. Jako virguly, myslíš? Ano, jako virguly. A ta levá strana, to je ten extrémní, ta levice, ano, se svým programem, a ta pravá strana, ta extrémní pravice. A teďka, když to ohnou do kruhu, a dole to spojej, nebo nahoře, to je jedno kde, jo? Tak uvidíte, jak je to podobné. No. Jo? Jak mají v podstatě, prostě oni nechtějí nic, žádný omezení, nic, ale líbí se to obojema stranám, líbí se to prostě třeba těm mladým, nepotřebují nic, ať jde stát do háje. No a těm super pravičákům se to líbí, protože si můžou dělat v tom hospodářství v podstatě, co chtějí. No. Jo, je to tak, si udělají vlastně z toho státu dojnou krávu. No, je pravda, že když někdo je mladý, tak si myslí, že bude vlastně zdravý pořád, takže to zdravotnictví nepotřebuje. Ano, to je takové to heslo, jako žijeme ze dne na den. Tak a teď ještě k tomu budu pokračovat, k té svobodě. Přestože, říkal jsem, že lžou v každém případě, ano, nám. Přestože svoboda slova je zaručena a schválena listinou práv a svobod v článku 17 ve znění ústavního zákona 162/98, je trestná i slovní kritika současného režimu. Vy zákoník, číslo, což je trestní, 42009, paragrafe 355 až 7. A ještě jedna zajímavost je tady. Když si přečtete listinu práv a svobod, buď to samostatně, anebo v Lisabonské smlouvě, tak tam je jako taková, stejně. Ale nicméně na konci Lisabonské smlouvy je upravena, respektive to, že si jednotlivé státy můžou upravit podle svých potřeb, takže to si pak podle toho dělají. Ta sviňárna, která prostě tady je zase, jo. No tak a zvláště... Já jí mám, tu Lisabonskou smlouvu, ve znění ještě jako původní ústavy pro Evropu, protože to byla ústava, která neprošla, tak ji oprášili, místo ministrů jsou komisaři. Ano, no a pak si nechali. Tak. Eva Jourová, to je takový výtvor Babiše. Jo. Díky němuž se teda vlastně byla nominovaná do Evropské komise, teď budou také volit zase nové komisaře, ale tohle to opravdu by bylo, to bylo výpeček. Takže ještě k tomu... Říkej, já pak tam něco řeknu, ještě k té svobodě. Já to mám u Ursuly von Leyen. Jednou. Oni jsou kamarádky. Takže my starší si ještě k tomu původnímu, nebo co jsem tady říkal předchozím, my starší ještě pamatujeme z 50. let tu cenzuru, ano, mluvím o těch lidských právech, 50. a 70. let, bohužel my starší si to pamatujeme, ano. Takže to uzavírám, ty evropské hodnoty. Já ještě k té cenzuře, která teď samozřejmě jsou sociální sítě, to je takový fenomén, který samozřejmě také oni chtějí ovlivňovat, a ty provozovatelé nebo majitelé těch sítí vycházejí ku podivu teda dobře, jdou na ruku globalistům, oni tam také budou globalistické peníze, tak dále, Zuckerberg a tak dále. Ale zajímavá věc je právě s Elonem Muskem, který se nechal slyšet, že mu byla učiněna tajná dohoda ze strany Evropské unie a jednalo se samozřejmě teda o cenzuru jeho sítě X. Ale on to zveřejnil a řekl, že teda v žádném případě,
a že už se těší na soud. Jo. Takže ten se nepovedl. Jo, já bych to, abych to upřesnil, oni mu nabídli, že když vlastně povolí ty cenzorské zásahy, které oni tak rádi mají, že tu sociální síť vlastně de facto může pracovat, může mít vlastně bez omezení a nehrozí mu žádná pokuta, nic takového. Jo. Jasně, no a pak tam máme ještě Telegram, to je taky zajímavá věc, že tam prostě Telegram není cenzurovaný, byť by rádi ho cenzurovali, ale on nemá tolik uživatelů, takže on se vymyká tomu množství těch lidí, kteří jsou na to navázaní a nespadá do té kategorie, kdy by mohli mít přímo ten cenzorský vliv na tady tu síť. Oni, jestli tak můžu... Tolik cenzuře. Jestli můžu všechny cenzuře doplním, oni říkají, že to není cenzura, ale že to je boj proti takzvaným lžím. Jo. A dezinformacím, ano. To vidíme na České televizi, tak. Jak nás informuje. Tak. Takže prosím, budu Karle. Pokračovat tedy. Mám tady glosu k volbě Ursuly von der Leyen. Ano. Již před měsícem byly v tisku různé úvahy o volbě Ursuly a respektive jejich šancích na opětovné zvolení předsedkyní Evropské unie, Evropské komise. Byly tam i úvahy o tom, které strany prošlé nově do Evropského parlamentu by mohli volit a které ne. A bylo to tenkrát na hraně, ještě před těma volbama, že jo, do toho parlamentu evropského. Ano. Mezi jinými byla také úvaha o Giorgi Meloniové a jejich bratřích Itálie s jejími 27 poslanci a hlasy. Ve hře byla otázka, co, nebo spíše to, jaký post za to dostane. Přesně tak. Jo. Rozdávají se přece lukrativní sesle komisařů, ne, no. Teďka, jo. Tak jsem si na to teďka vzpomněl a v EP volilo do Evropského parlamentu, teda volilo 707 poslanců, Leinová z toho dostala 401, 284 bylo proti a 23 hlasů propadlo jako chybné. Pokud Meloniová dostane nějaký post, bude to pro mě jasné. No tak ona totiž je velkou kamarádkou s Leinovou. Ano, ano. Jezdili spolu do Tunisu a oni měli takovou představu takového projektu Itálie, nebo ropovod přes Středozemní moře do Afriky, přes Niger, do Nigerie, přes Libii. A tak jako tady o tom, to byla tak svého času taková obrovská akce, velice drahá a tak dále. Tak do toho šli, protože Itálie by z toho tranzitu taky jako těžila docela velké peníze a taky by v tom byli zainteresovaní. No ale potom před tou volbou došlo k takovému ochlazení, protože Meloni očekávala, že jeden její VIP adept, že se stane právě tím komisařem, na nějakém postu měl být, a on tam byl někdo jiný. Leinová si tam dala prostě někoho jiného, že ho má určitě důvody, úplatná, začerněné smlouvy a tak dále. Takže nevyhověl Meloniovi a Fratelli d'Italia třeli. No, a pak došlo k takové situaci, že zřejmě jí to vynahradila, kompenzovala něčím jiným, nakonec ve finále Meloni, nebo respektive teda europoslanci Fratelli d'Italia dali hlas Leinové. Ona tam ještě byla u té Leinové také taková zajímavá záležitost, že Evropský soud vzhledem k tomu, jak jsem zmiňovala ty smlouvy, kterými objednávala vakcíny u Pfizeru přes Burla, objednávala vakcíny, tak ona vlastně soud se tím zajímá, zaobírá tady tou kauzou a teď se mělo hlasovat o tom, jestli se bude čekat až na verdikt Evropského soudu, anebo jestli proběhne volba Leinové, ten termín, tak jak to bylo určené.
A europoslanci měli odhlasovat, zda ano, zda teda se počká, nebo jestli bude proběhne ta volba hned. Dopadlo to tak, že odhlasovali, že volba proběhne, a také bohužel si myslím, že i díky straně, která Babišově, která je právě v těch, jak oni se jmenují? Patrioti pro Evropu. Jo, tak pro, ano, přesně tak. Takže ano, poslanci, až na jednu poslankyni, europoslankyni, hlasovali pro to, aby se to uskutečnilo i hned, to hlasování. A dopadlo to tedy tak, že volba se uskutečnila. Trošku mě to zarazilo, nebo docela dost, právě, že teda ti europoslanci z těch patriotů tímto způsobem zareagovali, takhle volili pro tu volbu. A říkala jsem si, zda teda takhle to probíhá, nebo jestli patrioti se budou chovat tímhle způsobem. Nicméně oni to zdůvodňovali, že nechtěli, aby Lejnová nazbírala ještě větší počet hlasů, protože by mohla dále přemlouvat právě tak, jako třeba tou Lejnovou a tak dále, že by někomu něco přislíbila, takže volili tuto cestu, aby byla zvolena, nebo aby volba proběhla i hned. Taktické kličky. Takže prostě. Jsou to, ano, je to takové podle mě účelové tvrzení, jo, a vůbec se mi to nelíbilo. Ano, dá se to vysvětlit, ale pakliže jsem patriot a vím, co teda za tou Lejnovou je, no tak já prostě bych počkala. Já jenom, myslím, že Kateřina Konečná říkala, že také spousta europoslanců vlastně tvrdili, že vlastně oni nemají koho volit, a tak jako ta Lejnová, že to není tak špatný, jo, že teda... Že by tam mohla být ještě horší varianta. Takže vlastně tam někdo musí být, takže když je tam teda jenom ten jeden kandidát, ona, tak prostě, že... Jako Lejnovou máme přečtenou, tak už víme, co od ní můžeme čekat. Ano. Tak a ty se... No, takže závěr k tomuhle, tak se dělá politika Evropské unie. Jo? Hmm. Takhle, jak to si teď. A teď k této volbě ještě úvaha o tom, proč a kdo má z toho profit. Je jasné, že největší zastoupení v Evropském parlamentu mají lidovci, ano. EPP. To je 188 poslanců. Socialisti a demokraté 136, liberálové 80, a pro svou ideologii se k ním přidali i zelení s 52. Suma je teda 456 a lidovcům teď musí hodně kapat na maják. Nebo pan farář zavelel, jsou to totiž poslanci převážně z katolických zemí, Španělsko, Portugalsko, Itálie, Německo, Benelux, který tohleto složili dohromady, jo, tak tu její volbu. Takže nadpoloviční většina je na stole a vymalováno na další roky. Bastardi si udělali cordon sanitaire. Klerofašistická sebranka je to, jo. No, tak oni vždycky se chovají takovýmto způsobem. Ano, teď my to víme, jako tady... To je to, co táta, můj táta říkal, nevěřím ani pozdrav pánbu. No, když se podíváme na Jurečku, jo, tak je jasně, to typický představitel. No, oni byli vždycky takový. Ano, to vždycky prostě. No. Tak, máme k tomu něco ještě, ty Lejnový? No, tak... Bohužel prostě... Vymalováno na další roky. No. Jedně nemůžu říct. Co je tam problém? Problém je ten, jakým ona způsobem, že ona říkala, že bude jednat s těmi, kteří chtějí válku na Ukrajině. To znamená teda posílání zbraní a ožebračování Evropy. Takže Evropu čeká chudnutí. To s tím musíte počítat, válka je drahá, ať už se to zabalí, jak chce, tak to chudnutí Evropanů je naprosto zřetelné, ucítíme účelové, to i my. Účelové. A samozřejmě, a podívej se, Green Deal, to je další věc, kterou ona prosazuje, a náš fialovej tajtedlík, to je nemlich to samé. Prolhanej zmetek. Prolhanej panák.
Takže je to otázka toho Green Dealu, který škodí nejenom Evropě, ale vůbec přírodě. Evropa má jenom o 7-8% exhalací ze světa a ostatní na to kašlou. No. Co ty hovada si myslí, že s tím udělají? No. Akorát potrhnou židličku Evropě ano, celý. A to je nezajímá. Oni potřebují dostat vlastně tady tu daň uhlíkovou ze všech lidí a budeme je tuto uhlíkovou daň platit, tomu věřte. Teď vlastně mělo dojít k odsouhlasení k navýšení ceny benzínu, ale protože se blížejí volby tady u nás v České republice, že to jsou teda ty volby do krajů, tak trochu tak to pozastavili. No, až po volbách, a příští rok, jasně, příští rok budou pokračovat. Budou volby v roce 25, takže oni teď nevědí, už se docela dost zadělali i s tou korespondenční volbou. No. Já bych ještě tady k tomu řekla tolik, že tak jako v Americe už měli nebo mají lidé Bidena dost, vidějí jeho výsledky tady demokratů, co to znamená, když se podíváte na ulice, na infrastrukturu, lidi, že, drogy a tak dále, tohle všechno, obrovská migrace, takže lidé už toho mají dost a chtějí tu změnu, o které ty jsi mluvil. A já myslím, že i ta změna se promítne v hlasech, které si myslí současná vláda, že jim přijdou, protože v Americe tam se mluví o tom, celkem by to snad měly být asi 2 miliony voličů a podobně, že lidé už toho mají plné zuby. Takže ty hlasy by mohly by se přepočítat a ty hlasy by mohly být právě proti tady těm představitelům a patolízalům demokratické strany ve Spojených státech amerických, kterou zatím také musíme hledat už teda přes americkou ambasádu anebo naše sledy, kteří jsou uhnízděni v Americe a vrkají se s Deep Statem. Takže tolik asi ode mě k tomu. Ještě možná k volbám bych se zeptala. V Rusku probíhají volby, jak se říkal, různými tedy způsoby, ale oni tam mají i tu elektronickou volbu. Jo, oni volí elektronicky. Je pravda, že v té rozlehlé zemi to jinak asi nebude. Jako, to asi jinak nejde, že se nebudou objíždět jednotlivé samoty s urnou, ale třeba teda Putin také volil tímto způsobem. Jak je to tam ošetřený? A je to hlídaný, jo, takže je to dokonce, i když lidé dávají klasicky teda volí volebním lístkem, tak je to snímáno kamerou. Takže jako nemůže dojít k tomu, že by třeba nehrál počet odevzdaných obálek, protože je to tam registrováno právě tou kamerou a elektronicky se to načítá. Já jsem tady o tom hovořil už posledně, předposledně, nevím přesně. A jo, trošku víc hlasitějíc. A protože jsem byl po 10 let na úřadě, byl jsem tam u voleb, takže já vím, že prostě ten podvod u našich voleb na těch obecních úřadech, respektive na těch volebních okrscích, není možný. Hmm. Jo. To může někde na malým, kde budou 2-3... Přesně tak, že tam někdo úplně, něco... Úplně ano. Malý vesnice, jo. No, ale preferenční hlasy, podívej se, tam... Ty komise pakli, že je ten kandidát někde na zadní straně, jak to můžou přehlídnout, k tomu došlo i teďka tady v těch volbách, že vlastně se tam ohradila jedna ta teď... No, poslankyně. To, poslankyně to bylo. Ale to bylo do těch senátních. Jo, to byla europoslankyně. Euro. A ona byla někde teda na zadní části těch volebních lístků a tím pádem byla znevýhodněna. Mm-hmm. No. Takže se ohradila proti tomu, že oni našli tomu, že tam nějaké teda ty, že byla poškozená, nicméně nezměnilo to výsledek voleb. Ano, takže dopovím tu moji úvahu o tom, že prostě na těch obecních úřadech, že ten
za prvé to jsou malý počty a za druhý jako proti tomu centrálu, že těch 6 milionů lidí a že tam se těžko bude asi něco falšovat, protože to jde do kříže. Ale já jsem vyslovil tu domněnku, což vím už od 90. roku, že my jsme koupili tenhle ten volební elektronický program ano. od Američanů. Ano. Dominium. Ano, Dominium. A že když se budou dělat podvody, tak budou na ty nejvyšší úrovni. Hmm. No a tam už teda vlastně žádná jako občanská kontrola není. No. A samozřejmě viděli jsme podvody, viděli jsme, jak to zafungovalo tehdy při těch posledních volbách, kde zvítězil Biden a pak se dohledávalo, v kterých státech vlastně jako... Ten člověk žije, že? A nebo umře. No, no jasně, vůbec. No, ano, no. přesně to, tak. To je pak, když člověk jako uslyší tu, co jsem tady povídal o tom... v zkušenosti mého kolegy z Ameriky, že? Ano, ano. Tak to se pak nedivím. No, no, je to, ta kontrola by samozřejmě měla být, ale podle mě to bylo záměrně všechno tohle, je právě, aby to bylo zneužitelné a my máme pocit z té korespondenční volby, že to je přesně ten samý důvod, proč to protlačovali. Ano. Protože všichni už jich mají plný zuby. Jasný. Pekarový a toho těch prostě... lží Fialy, který něco řekne. To je jediný důvod. Za dva dny, no, za týden. Jistě. No co za rok, to už je úplně o 180 no. stupňů. Takže nemůžete věřit slovo, co on řekne, že je pravdivé. Oni taky přiznali, že je pravda, že hodně voličů ze západu, takhle ze zahraničí, volí tu pětikoalici a že vlastně to tím, že přiznávají vlastně, že to ta pětikoalice proto takhle udělá. Oni vlastně říkají, že to je kvůli pohodlí lidí a takovýhle nesmysly. Je zajímavý, že tyhle ty strany, které razej, že se člověk má postarat sám o sebe, tak najednou se budou starat o ničí pohodlí. Jo? Je to lež a přetvářka, jak říká tady Karel. Ano. To je soucitu najednou, co s těmi, no. kteří mají problém s někam dojít. Já bych řekla, že jsme se dostali tedy už za polovinu našeho dnešního pořadu. Martin má připravené nějaké písničky, ano. a dáme 10 minut trošičku a budeme pokračovat, protože ty tady máš spoustu. Ano, určitě budeš, budeme pokračovat za chvilinku. Můžeme i přetáhnout. A potom můžeme i přetáhnout. A samozřejmě vážení a milí posluchači, přátelé, Martin vám nadiktuje číslo a budete moci zavolat potom od půl no zhruba po přestávce prostě. No až skončíme s těma no, s těma glosama. Ano, no. to musíme, dobře, to musíme tak, probrat, to takže my to ještě potom řekneme a telefon je 731 908 213, je to i na našich stránkách www.svobodne-radio.com. A tam v té záložce si to najdete, takže 731 908 213. Tak dobře, takže dáme krátkou přestávku a těšíme se za chviličku, jsme tady zpátky. Z rudých kmotrů
zlomí zemi vás. Zlomí zemi vás. Jsou daný a každý na své straně. Lže pomlouvá špiní a slovy útočí. Rozděluj a panuj, jak ve starým Římě. Rozhádaný lid se líp ožebračí. Být či nebýt je otázkou klasika. Rozmýšlet to levý či pravý nohy tnout. Jako z bláta do louže to se lehko říká. Tak si právo volby nenech uniknout. Až se zítra ráno probudím a vyjdu mezi lidi, pozvu všechny do Prahy, ať to taky vidí. Jak válej se tam Tataři a řádí se Filis, jak nějaký ženě na hlaváku teče z hlavy nic. Navštívím i Pražský hrad a plno výborů, jak táskaj se tam Tlačeku a kecaj o hladu. Co tam dělaj politici, to se nikdo nedoví, asi píšou lobbystům domácí úkoly. Českýmu pivu. Policie stále nemá legislativu. Kdo jim dá pravomoce a pozmění zákony? Dřív než budeme opice a polezeme na stromy. Psychopati, násilníci, magoři a vrazi. Dnes a denně potkávám je naši páni drazí. Páni, co si ve vázankách ruce sobě mejete a na slušní lidi tak v ukatě serete. Nevidí. Já jsem přeci zdravý člověk, tak co mě je do lidí? Budu pořád doufat, že můj hlas se změní v chorál. Nezvolené cesty nikdy nelitoval. Cesta, která dovede vás k odpovědnosti za rozkradený stát a skutečnosti, že 25 let si mastíte kapři a tu naši malou zem posíláte kamsi. Zvedneme a najdeme tu sílu. Kopat se ma v prdelích vám zvětšíme díru. Dochází mi dech a chce se mi tak křičet. Podhradí zbraně, začínají řičet. Proberte se na radnici, bude to fakt bolet. Z okna na tu dlažbu, tvrdej bude dolet. Yeah.
Lítivost z nemocní se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Bude hlad na vše snad, budem frontu stát, zimní chlad akorát strávíš v peřinách. Jednotnou měnu máš, tak se nestratíš, kreditem zvoleným vše si zaplatíš. Tak buď rád za ty svý malý jistoty, že jinej za tebe stáhne kalhoty. Přijdu seď, možná teď někdo vzdoruje systému, co tě tak skvěle ochraňuje. Jenom se utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou. Chamtivost z leností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Každý z vás už zažil, pocit, že mi prud se vstal, hlavu někomu rozkopal a ptal se, jestli přežil. Jak pak chutná moje jméno těm, co v hubě maj, za zádama pomlouvaj a neoddělí od plesrno. Posunou se někam vejš, někam nad koruny stromů, po mých zádech jde kde komu, i z plností, co má veš. Pomluví jak průjem slov, každá sračka z vašich úst, podporuje jen můj růst a mění moje srdce v kov. Až vykalí se do běla, jazyk můj jak ostří meče, se kterým neuteče vaše duše zbabělá. Nenáviděn pro svůj sen, co má lidem odkrýt oči, do mé cesty kdo vkročí, nebude mít dobrý den. Posłuchaj mnie, ty synu, posłuchaj.
se vidím světla lan, stíny po nich dlouze jdou, bude ráno, v hlavě tě mám. Tvoje šaty od vína sundávám a mý kolena, těžce se klepu, když zasínám. Pod dekou jako žavá saň se tím podstéká po rukou, usírám, to bych neměnil. Ztratil jsem možnost poznání, na věky kousej do tebe, vzpomínky do snů proměnil. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led, cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led, cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Teď už je jedno, co se může stát, dám v klidu pílo do hlavy, dvě lehký cíga pro případ, že mi zas zmizíš ve světlech lamp. Je to o lásce, nezastaví a stojí za ní bojovat. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led, cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led, cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led, cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led, cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. A jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu, ve kterém vystupuje ekonom Karel Janko. Já vám přeji pěkný poslech druhé části. A než se posuneme někam dál, já bych se vrátila k volbám do Ameriky, protože tam je takový jeden fenomén, a sice, že se v jednotlivých státech volí takzvaní volitelé, kteří potom dávají ten svůj hlas tomu kterému kandidátovi na prezidenta podle toho, jak vlastně ty volby v těch jednotlivých státech dopadly. A mě by zajímalo, jestli ten volitel, který je tam zvolen, jestli je zavázán výsledkem, který je v tom, kterém státě. To znamená, zkrátíme ty dvě strany, demokraty nebo republikány. Je závazný ten... Není závazný a může si v podstatě... jak si dělat, co chce. Mm-hmm. Je to teda na jeho uvážení, ano, a na jeho charakteru, protože jsme se tady bavili právě o tom lobbingu, jo, to jako za vším hledej peníze, penězotoky, takže je to takové podivné, ale no, já věřím tomu, že vyhraje kandidát. A že budou volit podle toho, jak byli zvoleni a za koho tak, byli a že budou natolik morální. No, já myslím, že už je to jasný, tohleto. No, já také doufám. No. Jo, ale tak ještě to nemáme úplně na stole, ale takže takhle. Ale my můžeme... Přece jenom tam je nikoli o těch volitelích, ano, a jeho postupu, trošičku kolem toho Trumpa mám takový 1% si tam nechávám, že si přece jenom bude dělat trošku co. On je své ráz. No to rozhodně. No. Ano.
A teď po atentátu... Mohl by přitvrdit. Mohl by. Hlavně mluví se o tom, že to opravdu byl boží zázrak. No, že se otočil. Že se otočil, že unikl tedy jisté smrti. A on se trošku poté sklidnil. Hlavně teda bylo úžasné, že se zareagoval tak, jak zareagoval. Že to nebyl, že to opravdu není člověk, který by se zalekl, že je to chlap do nepohody. A to mu přineslo určitě další sympatie. Jo, to, jak se zachoval, jak prostě jde dál a že těm globalistům, že vlastně ono se o tom mluvilo. Mluvilo se o tom, že je v nebezpečí. Podívejme se, na kolik politiků, že jo, jsou páchány atentáty. Takže držíme palce, aby to dopadlo tak, jak si přejeme a aby se zlomil takový ten trend v Americe, kdy prezident je jenom pouhou loutkou, vůbec nevadí, že je dementní a tohle všechno je v pořádku, právě proto, že je lehce ovladatelný. A já už bych teďka přestala a dávám slovo Karlovi. Karle, prosím. Tak, já budu pokračovat v těch mých glosech, které si tady vždycky připravím na to jako aktuální otázky dne. Takže tady jeden z těch dalších bodů mám, nebo ten další bod je tady byrokracie jako jeden z nástrojů diktatury kapitálu, jsem to nazval, ano. Byrokracie je jedna z charakteristik fašismu. Vysvětloval jsem to tady, jednou, dvakrát už v nějakých těch předchozích těch. A to je encyklopedická charakteristika toto, ano. O realitě tohoto slova se přesvědčíte, když nahlédnete do, o té byrokracii, ano. Když nahlédnete do vydaných zákonů, předpisů a pokynů v posledních 30 letech, například někde na úřadě. Úřady mají prostě tohleto povinnost, mají dostávají ty zákoníky pravidelně, ano, a oni je tam taky archivují. Pokud nám kdysi stačil na archivaci vydaných aktů v jednom roce jeden šanon, mám to zažité z vlastní zkušenosti, dnes jich je již celá řada a neubývá jich. Ať se v nich parlament i vláda utopí, protože to je nehorázná změť, to, co vydávají. Je třeba zlikvidovat celou byrokracii EU, je třeba zlikvidovat celý Brusel. EU se fašizuje a omezuje život lidí. K tomu přispívá a ještě přispěje i plánovaná digitalizace jakožto nástroj zotročení lidí. Já už taky jsem se o tom zmiňoval, ano, a teďka to mám tady jako ten příklad toho potravinové lísky, které kdysi byly. My starší to víme, chodil jsem pro potraviny i s lískama, i já, ano, a v podstatě je to jako plán k internacionalizaci Evropy tohleto, ale v té digitální podobě, a o to jim jde všechno v podstatě nastrkat do digitálu a všechny požitky, které vy budete mít, dostanete všechno kontrolovat. Mzdu nebo penzi nebo něco, tak to budete mít rozdělené. Jo? Poznámku mám tady. Lístky byly pasivní nástroj. Dostali jsme je na měsíc, věděli jsme, koho to je, kolik čeho je. Ano. Digitalizace je aktivní nástroj, časově kdykoliv uplatnitelný a ovlivnitelný. Jo, čili klidně nám z toho strhnou. Ano, oni potřebují všecko v podstatě rozplánovat. Tak. A překročilo to asi únosnou míru a proto nastává k tomuto aktu u lidí odpor. Zpravidla to celé končí krachem systému, revolucí, válkou, kandelábrama a podobně. Cenzura projevu je jako první
A v návaznosti na, jde jako první ta cenzura. A v návaznosti na to jsou sankce. Jsme řízeni a omezováními samými restrikcemi. Ano. Jo. Ano. Jo. Jako příklady tady mám, podívejte se, musíte kotle na uhlí, jo? Nový kotle na uhlí, jo? Proč? Exhalace. No co je mi do toho, že tady budu kupovat nějaký poukázky na exhalace, povinné datové schránky. Šuma fuk je mi po datových stránkách. To vnucujou lidem. Co ty řemeslníci mají s tím dělat? Kašlat na to prostě. Povinně datovou stránku. Jsme řízeni a omezováni. Prostě to je restriktivní doba, tohleto. Nehledě na to, jestli můžu, že ty produkty, ty digitalizace jsou nesrozumitelný, špatně se to ovládá a tak dále. Ale z principu je to ořezávání svobody. To jistě. Já vám budu pokračovat tohleto ještě, jo. Pochybné dotace na soláry, co si o tom myslet, jo. Dostanu se k ním ještě. Pásy v autě. No dobře, já chápu to, když budu mít dítě, že ho musím já upoutat. Ale co je komu do toho, jestli já mám pás nebo nemám pás? To je moje záležitost? Ano, já jsem taky, já mám stejný názor. Jo? Ano. Jako oni řeknou, no ale ví, to je potřeba, aby... Ať jdou do hajzlu. No, přesně tak, to vlastně takhle začalo to okrajování té svobody. Pásy, to je všechno jenom jedno s druhým, tohleto, doporučit, jo? Doporučit, no. Ale jinak je to tvoje věc. A jestli je někdo dospělej se mnou, no tak je to taky jeho věc v tom přesně autě. Tak. Jo? No. Nabídka na uložení dokladu do občanského průkazu řidičského do telefonu, jo? A jdou do hajzlu. To je zvrhlost prostě. Jedna kartička na občanku, když budu mít jenom tu kartičku, tak občanku jako jo, kartičku, oni už okamžitě vědí, jestli mám řidičák, jaký mám řidičák, na jaký stupeň, jo? Jestli mám auto, jaký pojištění mám, jo? To všecko prostě už mají, tohleto. Znači já to budu mít v telefonu. A všichni mladí dneska se zblbli v tom, že budou platit, že platí telefonem. Ale oni chtějí být moderní, víš? Jasně, jo. No. Jedna z toho, co mě rozčilila, ten prstýnek na ruce, jak se s ním platí. Jasně. N-banka, jo? No, nakopat. Jo. No, takže je to zvrhlost, prostě. Celý je to zvrhlost. Jako oni prostě to vůbec nechápou to, je to takové to stádo, ale uniformita, víš, mě to připomíná takový módní výstřelek, teď je ano. To teda moderní, tak to budeme takhle, ale že je to cesta do pekla, to by se museli nad tím zamyslet a to víš, myšlení bolí. Já nevím, jestli jsem to dal ještě někde jinde, ale mám tady ještě jednu osobní zkušenost s dotacemi na soláry, ano, pochybný. Tak, ale určitě to tady mám a možná, že se k tomu dostanu, a když se k tomu nedostanu, prostě mám s tím zkušenost, že to je pouze reklama, jako jo, nebo respektive nějaké lákání, že nám dávají, když tak se ten k tomu dostanu pocit, na konci. Ano, jak jo. Ten stát na tebe no. Myslí, jo, jasně. Jo, na to, aby si měl ty sody, je to tak výhodný vlastně zadarmo, to je zadarmo skoro. Když jako... tak to přeskočím potom, prosím vás pěkně, je to asi takhle. Vyhlásil Státní fond životního prostředí, vyhlásil jeden z dotací na solární ohřev vody. Ano, jo. Darma pro tak. Věkovou kategorii. Takže ano, plním všechny podmínky, to znamená, jsem důchodce, mám svůj barák, žiju tam, jo, ještě další tam jsou prostě nějaké podmínky k tomu, takže to všechno, tohle to splňuji, ale já určitě to tady ještě někde budu mít, takže, no, ono... asi takhle. Prostě je tam jeden bod ještě, ta podmínka, a to je 45 litrů na kilowattu příkonu, ano. No,
45 litrů, to nejsou bojlery, jsou 40, 60, 80, 100, takže oni v podstatě nutěj, abych já tam dal 100 litrový bojler a ohříval 100 litrů vody, když jsem sám a nepotřebuju to. Mm-hmm. Když mě stačí 80, 25 let mě stačil 80 litrový bojler i dokonce ve dvou. Jo? No, banda hajzlů, který prostě tohle to vymyslela, anebo to vymysleli úmyslně, jo, a dělají kšeft dalším kšeftům. No to určitě, to oni jak se zapomněli, nebo nepočítali s tím, že takhle lidé si to umí spočítat, a zvláště pak ekonom jako ty. Já jenom ještě k tomu můžu, protože se zaplavili na YouTube ty reklamy a na mě to působí skutečně spíš jako podvod, protože tam jsou různý ty babičky a takovýhle. Jo. Není to prostě nějak seriózně udělaný a navíc, co se týče té solární energie, já vím, že to trošku odskočím, ale Ivan Noveský říkal, že tohleto může fungovat maximálně, když je dobrý propočet a není to pro každýho. Ty solární energie podle toho a tenhle ten ohřev, to je vůbec otázka, že jo? To, jak jsi tady říkal, že vlastně... Takže je to velice problematický, ale lidi prostě na ale to zase naskočí. Je to o té svobodě a o tom teda, aby se lidi sami rozhodli, protože dáš si na střechu něco... co tam nebude na jeden furt, že jo, to jako je otázka, tam je nějaká životnost. Tohle to prostě v tomto, to potřebovali omezit, anebo nebo nevím, co si mysleli tím, že tam dají 45 litrů na kilowattu, jo, když prostě tato řada neexistuje. No prostě, já bych je přizabil, kdyby je jich tam jak psu na tom životním prostředí, jo, a to považuji za úmysl, jo, a jak to omezit prostě. Tak, aby ty lidi to na záměr, to nedosáhli. Jo? Buď to je to záměr, anebo je to totální blbost. No. Jako, a takže, jsou takže odtržení od reality. No, nikdy jistě. Neviděli, nebo nemají bojler, nebo já nevím. Jo, a nebo... ještě k tomuhle tomu. Já jsem totiž v lednu, když jsem o tom jednal, tak prostě se mi nabídly nějaké firmy. Takže já, když jsem toto zjistil, že v podstatě všechno jsem si sehnal, prostě bankovní spojení, já nevím co, všecko na to bylo potřeba, prostě doklad o tom, že je to můj majetek, jo. Aha. To všechno prostě jsem měl z katastru. No, takže když jsem zjistil tohleto, tak jsem na to ten fond životního prostředí poslal mail, ať mi teda to zdůvodnějí. No, myslíte si, že mě odepsali, neodepsali na to? Taky jsem si nedělal servítky. No, tak vidíte, tak to je tady v konkrétní případ tady těch solárů na ohřev vody, který takže mají být moje stanovisko k digitalizaci je takové, ať slouží v průmyslu, respektive v hospodářství, k automatizaci, jo, a růstu produktivity práce, ale lidi ať to nechá na pokoji. No ano. Jo, tohleto. Na druhé straně se plýtvá, jo. Tady byl celý pořad, jsem tady dělal o plýtvání a o těch údolích, které jsou zavezeny kůží jako koženýma botama, jo, pláštěma, já nevím co, a druhý v Americe textilem. Tady jsem měl o tom celý pořad, jo. No, to, a s tím nedělají nic, jo. Na druhé straně tedy je to stejně tak se ptám a i kritizuji, proč se u nás ještě nevykupují plechovky na nápoje, jo. Na Slovensku to funguje. To mají u nás obchodníci tak dlouhé prsty? No pochopitelně, oni to nechtějí. Co oni s tím budou dělat? Tady si to kupte a dělejte si s tím, co chcete. To je stejně tak s PET flaškama, jo? No počkej. Ono je to totiž trošku jako složitější, tady to vracení těch obalů. Normálně, když si koupíš pivo nebo nějaký nápoj tak energetický, tak a máš ho v plechovce, tak ta plechovka se zmáčkla. No. No a potom jsou tady sběrné dvory, jako my tady máme třeba obecní úřad, provozuje sběr dvůr a de facto ty jim to tam odneseš a oni vlastně dostávají za to, že to potom likvidují, že jo, nějakým způsobem jsou navázaný tedy na ty zpracovatele, tak dostávají nějaké peníze, které jdou do rozpočtu
těch obcí. Ano, to je za odpady, jo? Jistě. A to je stejný jako z plasty. Ale teď, když si koupíš kolu nebo něco, jako minerálku, tak je povinnost, aby tam bylo to víčko přidělené, aby náhodou... No to je u plastu, tohle. No to je tady, no. To už jsme teď sem přišlo, no. K plastům, jo. A tam další, to je další věc. Ty plasty také se po použití zmáčknou, no, dají se do tříděného odpadu, odvezou se do sběrného dvoru a tam opět teda ta obec, která to provozuje, tak má navázání na, vlastně, má za to na firmy, peníze, samozřejmě, no. A dostávají ty peníze, vlastně tam jsou nějaký státní dotace za likvidace nějaký výhody, no. Takže to jde do rozpočtu obce. To ale, já vím o tom. Ano, ale teďka, tak jak se o tom uvažuje, ty půjdeš do řetězce, koupíš si tam plastovou láhev, zaplatíš 4 koruny jako zálohu a nesmí být poškozená, blablabla. Bla, bla. Ty poškozený, bo ty už teda jako zájem nemají. Ty budou končit kde? Někde na skládce? Nebo no, někde v pangejtu? Protože oni se nechají recyklovat, jo? Jenom dvakrát. Ne, jenže víš co, tam jde jenom o to víčko. Jenom o to víčko. Oni potřebují to víčko a ta láhev jde do zpracovatelského nějakého systému a zlikvidují ji zrovna tak, jak to likvidují ty obce. Ale vem si to, že třeba ten Lidl jednorázově si tam koupíš třeba 6x4, 24 korun. Vem si to, kolik lidí tam přijde, kolik teda těch je. A tam přijde právě tady obrovský peníze, přijdou těm korporacím, proto se to dělá. A ty, když poškodíš tu lahev, tak už o ty 4 koruny přijdeš, koupíš si jinou a musíš zaplatit zase 4 koruny. Jo. Takže to není o tom. Tady je systém, řekněte mi, jako jsou problémy s tím, že by byly plastové odpady, láhve někde v Pangejtu. Lidé se naučili, vždyť my jsme v země, no, která je, no. Vlastně v tom třídění odpadu, se dá říct, nejlepší v Evropě. Jo. Ale tady jde o zisky korporacím a tak je to nastavený. Že budou mít problémy s tím, že ten odpad zabere hodně místa, že se bude převážet vzduch. Vzduch se bude vozit. Pěkně drahý vzduch. Jo? Takže tak vidíme, o co tady jde. Na závěr tohoto, mám tady, na Slovensku to funguje, ty plechovky, tam se vykupují nepoškozený, ano. Asi 20 grošů to stojí tam, jo. A tam to funguje, proč u nás ne? To mají tady obchodníci tak dlouhé prsty, ty řetězce, jo? Proč nezavést sklo i na limonády, když se tady kdysi koli prodávali ve skle? Čili to jsou všecko ztráty, tohleto. Na druhé straně jsou to, co jsem tady uváděl, prostě se vyváží na skládky. No, u toho skla, když víš, jakým způsobem se musí ty sklenice pak čistit. No jo, no, takže to, je to velmi náročný, ano. Ale i na, životní prostředí, no. Protože tam do té vody je tam potřeba mnoho. Jo, je to náročný. No. Viděla jsem linku na čištění, tady, na čištění, to bylo pivních lahví, a řeknu vám, vůbec to není žádná jako levná, jednoduchá záležitost a je to velmi náročný právě tedy na vodu. Tak, Karle. Tak, o těch ztrátách jsem tady měl celý pořad, ano. Důchodová reforma, mám další bodík tady. Další glosu. V poslední době panovala vzrušená debata v parlamentu i mimo něj ve věci změny důchodové reformy, respektive prodloužení pracovní činnosti o jeden rok. Jaké je řešení? Není koncepce vůbec státu, není vize, ale i opačně. Není vize, není koncepce. Jo. Akorát se tam přou o víte o co. Jo. To je celý problém té fialové přiblblé vlády. Potřebuje někde nahrabat peníze do státního rozpočtu a tak se snaží o úspory, ale tím, že budou lidi pracovat déle o rok. Místo zdanění korporátů zdaní a stáhnou občany o peníze. Ano. Pro tento problém
Mám systémové řešení, odejdi si do důchodu, kdy chceš. No. Ale nebudu to tady vysvětlovat. Ne, jasně. Je to systém, který prostě jim nebudu nakukávat. Mm-hmm. A vysvětlovat rozhodně ne. Jo? Mm-hmm. Takže to je k té důchodové reformě, to je úsměvné, to je zoufalství se na to dívat. Jo? Ano, bylo by to k smíchu, kdyby to nebylo k páči. Ano, asi takhle. Další bodík, zrušit klub karty, jak říkají club card. V několika obchodních řetězcích jsem zaznamenal hlášení i cenovky se zlevněným zbožím pro členy club card řetězce, klubu. Zuřím, kdykoliv to slyším, zvláště Tesco se v tom vyžívá, považuji tento obchodní trik za diskriminaci části zákazníků, kteří přijdou do tohoto obchodu náhodně nebo odmítají jakoukoliv psychickou manipulaci těma řetězcema. I mě. Mm-hmm. Proto navrhuji tento trik zrušit jako diskriminační. Pan Prouza na to jistě dohlédne. Jo, to víš. Jo? A hned návazná otázka na to. Proč není jednotná cenová politika v EU? To se asi těm korporátům nehodí, jo, do krámu, protože potřebují v cenotvorbě volnou ruku. Centralizují vše v Evropě, proč ne i ceny? A třeba pár kilometrů od sebe přes hranice je značná cenová diferenciace. Systém urvi, co můžeš, a můžou si s námi dělat, co chtějí. Hmm. Jo. A to nemluvím o místním rychloobrátkovém zboží, jako je pečivo, jo, zelenina, jarní lokální výrobky a tak dále. O tom vůbec. A také o tom, že tím pomáhají vládě likvidovat inflaci. Jo, tohle to, když nechávají ty vysoké ceny. To je banda podvodníků, tohle to všecko. Je to pravda. Tady byl třeba konkrétní případ, že se u nás zavedly, my to máme na benzínu spotřební daň a ještě pak máme DPH. Jo. A to se navýšilo a pamatuji si svého času, že vlastně jako největší spotřebu tady mají dopravci. Ty mají největší spotřebu nafty. Víš co? Ten převoz. Oni ale nakupovali potom tu naftu za hranicemi. Vyplatilo se jim to, velmi se jim to vyplatilo. A stát přicházel o velké peníze. Takže ono, když někdy chcete ty daně navýšit a s tím, že vyděláte, tak můžete i prodělat. Já s tebou nesouhlasím. Nesouhlasím. Protože víš, která doprava byla nejefektivnější nebo nejlevnější? To byla taková otázka, bylo to ještě zase... No, železniční doprava. Ne, ta, která se neuskuteční. Jo. No to je pravda. Jo? Vlastně. Ano. No, ale... Takže lokální výrobky, lokální spotřeba, žádnej převoz. Protože ty peníze, které se vydají které se inkasují od těch nákladních vozů, poplatky, ano. Které se inkasují za ten převoz, jo, na ty dálnici a podobně. Jasně, dálniční poplatky. Pro ty přepravce. Tak nestačí na údržbu ty vozovky. No, tam je to zajímavý tenkrát, když vlastně byl ten mýtný systém, že ten Kapsch potom, tak se vlastně zjistilo, že nejvíc na těch poplatcích vydělává ta firma a státu jde vlastně minimum. Jasně. Takže vlastně tady je takový, že jsme takový to průještiště Evropy, ty silnice odcházejí a vlastně vybírá se na tom mýtným pro stát méně a méně. Že? Než se dá do opravy ty silnice. Ano. Představte si, že já jsem slyšel takové číslo, že tenhle kamion, když přejede, tak je to to poškození ty silnice, drobný teda, je jako 26 tisíc osobních aut, nebo 630 dokonce, prostě 10 tisíce aut, tak takhle v podstatě a jsou ty silnice
No, zničený. Zničený a nestačí na to peníze. No, já bych řekla, Karle, že tady udělali vlády velkou chybu, že nebyly zdaněný průjezdy, že nebyl zdaněn tranzit, jo. Tak jako to měli třeba v Rakousku, protože v Rakousku si velmi vlastně vydělávají. Tam nemají problém, tam vydělávají na tranzitu. Vydělávají na tranzitu. Dálnice mají udržované pravidelně, když to tady si vem, kolik 30 let to trvalo, než se opravila D1, to byla obrovská roleta. A teď je to rozkopaný u Brna. Ano, já jsem tam jela minulý týden, takže vím, ano, rozšiřuje se to tam. Trvá to dlouho, teď teda už to bylo takové, že ty kamiony tam stojí, to je něco šíleného. Říkám, jsme průjezdní. Vymést prostě, ale já bych, jako nepotřebný. Jako, víš co, podívej se zase na druhou stranu, kolik je tam zaměstnaných lidí. Jo? Ono to zaměstnává spoustu prostě, rodin, nebo teda příslušníků rodin, jo? Kteří se takhle živí. Takže ono to není úplně tak jako jednostranně zničit to nebo zastavit to, ale myslím ten systém tak v současné době, protože to je chaos, jako, tak asi těžko se dá třeba vytěžovat ten kamion skutečně tak, aby byl správně naložen a aby i při cestě zpátky byl naložen. To je to náročný, jo, ale jako říkat, že jedna země si tranzitem bohatě vydělá na svoje dálnice, silnice a nejenom na to, a tady u nás to nejde. Ono je to totiž také o tom, že ty dálnice se dají postavit za peníze odlišné než u nás. My jsme to viděli v Chorvatsku, tam jim tom stavěli Číňani a bylo to opravdu v blesku rychle všechno udělané. 1000 kilometrů ročně. A tady u nás to je ostudné, takže je to otázka špatných hospodářů. No. Ono to vždycky vyzní tak, že my vlastně nic neumíme, my vlastně jsme ty špatný, tak tady dáme všem levný průjezdy, všechno, my budeme tady mít ty montovny, protože my jim nebudeme konkurovat, my nejsme konkurenceschopní a tak dále. My víme, jak to tady chodí, že tak jako podívej se na dozimetr, na čem oni se přiživovali a takovýhle skupin je tady víc, jako to se nebudeme říkat, že tady nejsou, jsou tady. Je to jenom otázka, kdy se velký problém někde, kde to rupne. Jo, ale vidíš, ne. I mrtví jsou tam. No, ale když je to ve stranu, tak je to v pořádku, kdyby to bylo v SPD, tak jsou toho plný noviny a mluví se o tom 2 měsíce, že jo. No nic, pokračuju dál. Je tady bodík proklamovaný růst příjmu obyvatelstva, no. Stále se vede diskuze a pan Fialovej, jo, proklamuje to, že rostou příjmy obyvatelstva. Ano nebo ne? Možná, mírně rostou, ale je to negovaný inflací stále. Ale neproporcionálně rostou. Víš, co je zajímavé, že platy ve státní sféře rostou rychleji a jsou vyšší než v soukromé sféře. To už je paradoxní. Jasně. Ale jako celek pro vysvětlení jsem tady sdělil posluchačům poslední relaci, jsem to vysvětloval na těch kuřatech. 2/3 lidí nedostanou totiž průměr ani, jo, 2/3. A tohle to progreduje. No, jasně, jo. No. Vláda totiž látá ty občany příspěvkama, jo? Ano. Proto jsou lidi naštvaní a obliba tedy strany je na bodě mrazu, jo? Za to jejich 100 000ové platy rostou, jo? Na to parlamentu. To jsou, já jsem tady měl i tabulky, to, co jsou 150, 200, 300 tisíc u nás, jo? A tak nemohu ztratit pár slov o současné ekonomické situaci státu. Je nehorázná drzost této vlády vytrubovat, jak je úspěšná. Za 4 roky je tu 35% inflace, která stále ale existuje asi ve 2%. Celková zadluženost státu stoupla na dvojnásobek a přesahuje 3 biliony korun. Jo? Splátka dluhu
splaceného dluhu ze státního rozpočtu činí ročně téměř 100 miliard. Jo? Hmm. Průmysl je díky Green Dealu a drahé elektřině na dně, tam je podvod v tom zastropování. No ano, a kde to zastropování? Což není zastropování. Oni si vyhlásili, to je vyhlášený 6 korun 5 halířů. Jo, za kilovatu, na který se teprve nabaluje distribuční poplatek, že? Ono totiž je to tak, že čím vyšší cena té energie, tím větší je DPH, které jde státu. Ano. Takže celý zpracovatelský průmysl je zatížen drahými energie a emisními povolenkami. Zastropování výrobní i ceny energie je podvod. Takže vláda patří na pangrác. No, oni říkají, že ten Green Deal je jako příležitost pro nikoho, aby teda mohl vydělat. No, to jsou takové řeči. A že teda že to zvýšení dluhu státního rozpočtu, že za to může Babiš jenom. No jasně, ten to nastartoval, to je díky němu, to není díky neschopnosti tady té vlády. A víš, jak se vyvracejí argumenty, takže tam teda ten státní úředník nebo ten odpovědný ministr a tak dále sedí a kroutí hlavou nad argumenty ze strany na stranu jako ne, a to je jediný argument, který on má, že ne, že to tak není, ale oni jsou úplně tím směšní, protože to jim předložíš jasná data, fakta, a oni budou kroutit hlavou a mlít si tu svojí. No. Mě by zajímalo, jestli jsou tak přesvědčení o tom, a nebo jestli jsou to takový komedianti. No, pokračuju, vláda patří na pangrác, ano, a trvale kdokoliv vystoupí proti něčemu, tohle, co by si jako občani přáli třeba zrušit, tohleto, ono nejde. Ono nejde zdanit korporáty, ono nejde s ním ani nic dělat, ono nejde. Jo? Jenom v Maďarsku tam ano. To Orbán dokázal. Takže jde. Všechno by šlo, ale je to proti zájmu korporátů a té vlastní zrádné sebranky, co tady máme. A viděli byste, jak by to lítalo, kdyby spadla na nás jedna bomba. Celá teoreticky, to pochopitelně to říkám. A nebo jeden postavený ke zdi. Pak by šla celá byrokracie do... Víme kam. Pískám. Ano. Jo? A ještě není 10. S ním většina byrokratů. Češi již 3x až 4x řešili celospolečenskou krizi defenestrací. Nelíbilo by se vám to také? Jen se pochopitelně ptám. No. No víš, oni jsou zatím třeba v takových situacích mrtví a teď tady v té humání nebo pseudohumání, protože to je společnost, která je v úvozovkách humání, tak jako to nejde přes prsty. Hlavně dřív byli lidé zoceleni tvrdými podmínkami, v kterých žili, a teďka je to takové všechno jako rozmazlené. Jo? Tady prostě, a zvláště u mladých, když se podíváš, mladí lidé, oni si zvykli, že živí rodiče, jsou to mamánkové a nemusí se mnohdy vůbec snažit. Oni nemuseli překonávat takové podmínky, tvrdé překážky, jako třeba naši předkové. Že? Ty spadli de facto do blahobytu. A těžko potom se něco s něčím bojuje, když jsou v blahobytu. Tak budu pokračovat. No jasně. Digitalizace kontra centralizace. Mám další glosu. K 1.7.24 nabyl platnosti zákon o digitalizaci stavebního řízení. Ten zákon mi občas obzvláště pije krev, protože jsem se jako čerstvý absolvent VŠE dostal do investičního odboru jedné Tesly a v podstatě jsem 40 dělal v oblasti investiční výstavby a z toho 10 let na městském úřadě. Vláda opět tahá kočku za ocas. Je to klasický příklad byrokratického přístupu k problému. Podstatou není překlopit stávající byrokracii, teda mluvím o tom stavebním řízení, ale všeobecně také, z administrativní podoby do digitální podoby. Podstatou by bylo celý tento proces zjednodušit nebo zlikvidovat. A tady si dovolím zcela bez okolku zanadávat.
Pískáš. Moc pískám. A vím proč, aniž by to byla předsudečná nenávist, protože vím, o čem mluvím. Je to banda byrokratických zmetků. Jako podnik jsme kupovali budovy na Sokolské ulici, ano. Mám i číslo tady, a další budovy v Praze. Jednoduchý projekt, na, to byl tenkrát, ano, byl jsem na stavebním úřadě nebo na v archivu Prahy 2, jednoduchý projekt na A0C, schválený do jednoho měsíce, s malým, myslím, pětikorunovým kolkem někdy v roce 1903 nebo 5 a budova stojí dodnes. Tak jsou postaveny celé... Počkej, 1903? Tři, nebo ano. Já myslím, ty... Ne, 1903. Dobře. To bylo ten... Takhle byl, takhle ano. Vypadal ten proces schvalovací v roce 1903. Za Rakouska-Uherska. Jo. S pětikorunovým kolkem na A0, to je prostě no, velikost toho, jo, ono to ani nebylo přesná, to tenkrát nebyly tyhle ty A0, ale velikosti velký prostě, jo, to bylo, jo, této. A schválený za, já nevím, 2 měsíce, nebo jak to bylo, jo. A tak jsou postaveny vlastně celé vinohrady takto, jo. Celý tento stávající stavební digitální systém vzít bičem. A kdo tuto digitalizaci navrhl a realizoval, tak s nimi na pangrác, protože spoléhání se na růst produktivity práce v návaznosti na digitalizaci je hovadina. Vše sežere byrokracie. Je třeba vrátit se k zákonu 50 z roku 76 sbírky, což je také stavební zákon, a projektovou dokumentaci zjednodušit. Prostě na rodinný domek bych tady měl jako základ no ježišmarja, tak projektu to myslíš? Ne. To, co dá celá obec, co dělá, tak mi toto... Schvalování, jo, jako schvalování. Ne, jako územní plán. Územní plán, prostě, dám tam řezy, dám tam podlaží v řezu a dám tam pochopitelně vizáž musí tam ten projekt, z fronty, jak to vypadá. Ano. A pochopitelně musí to tomu těm podmínkám té zástavby musí to být. Někde nechtějí třeba sedlové střechy někde, nebo povolují. Musí tam být sedlová střecha nebo jiný oblast. Takové omezení, ano. Takže pochopitelně. A jestli potřebuju k tomu, ten stavební úřad nepotřebuje vůbec vodu, nepotřebuje elektřinu, nepotřebuje sítě, to může chtít až do kolaudace. Takže tohle to prostě vzít to celý bičem tohleto. Tak je pravda, že to řízení, to vyřizování stavebního povolení, že je to náročný, já tohle mám za sebou, prošla jsem si tím, no ale už je to přece jenom více jak 20 let, ale teď s tím novým zákonem vím, že úředníci hlavně hrozný, tady hrozili stávkou, protože je to tak něco příšerného. A i Bartoš, za to zodpovídá minister. Ne, tohle to prostě smísto ze stolu. Já potřebuju k tomu, jak říkám, potřebuju územní plán dodržet odstupy od okrají pozemku. Má to být prostě tak a tak, nebo může to být tak a tak vysoký, co je místní územní plán. Ano. A potřebuju k tomu 3-4 výkresy. Nic, konec. Jenže pětikoalice to má ráda hezky složitý pro občany, že jo? Aby... Ale ne, jsou blbí. No samozřejmě taky. Rozuměj. No hlavně oni musí teda opravdu ty lidi tak otravovat, musí jim komplikovat život. A k tomu ještě prostě přidat rychlé výkupy pozemků u liniových staveb, protože tam to trčí taky na tomhletom, jo? A to povinně za cenu 50-50. To znamená, že jestli je to stavební pozemek, dostane v podstatě ten majitel, který to prodává tolik a tolik, to, co je tedy stavebním pozemkem. Ano. Když to je, oni totiž chtějí za pole
tolik, co je stavební pozemek. Jasně. Žádný takový, dostanou 50% jenom. Tam by se měli šábnout. Čili žádné spekulace a digitalizace je pseudootrokářský řád. Ano, ty jsi mluvil takzvané ostatní plocha, jo, která samozřejmě nemá tu cenu jako ten stavební. No to je to, co to narážím na stavbu, dálnic, protože to trvá 13 let, než se někde prokopou k tomu, aby dostali stavební povolení. Ten Honza Riedl to říká v těch odpoledních nějakých těch vstupek na Blaníku, nebo kde to říká, jo, že to prostě trvá a do toho jim vstoupí nějaký rybičkáři nebo tyhle ty. Musí mít EIA, že různé. No jasně. Tady ty zelení. Prostě všecko to vymíst, tohle to tu. Musíte vlastnit velkou zahraniční korporaci, která chce něco stavit tady a ta si to všechno vyřídí, že? Protože z ní budou všichni si sednou na zadek. Že? No jasně. Hlavně oni mají třeba neomezený množství peněz. Že? Jo. Jako... Takže, ale stejně to, prostě to trvá takovou dobu na ty byrokracii. Tady uvádím ten příklad, ty stavby z roku 1905. Jak to bylo jednoduché? No, stačí se podívat kdekoliv do archivu na Vinohradech třeba. No a je to pravda, když se podíváš na ty ulice, tak to je vlastně, to muselo být velice rychle stavěný všechno. No jistě, že... To je zajímavý, že z toho si ty sluníčkáři nevemou příklad, když tak milují Rakouskou. Oni nevědí vůbec, o čem je řeč. Ano. To nikdo z nich nestavěl. Jo, je to pravda, že byrokracie prostě stoupá, že je to takové pro lidi, komplikuje to život, jo, je to velmi náročné všechno a hlavně se to tím pádem i prodražuje. Tak, jedna glosa k TV pořadu, který mě hodně rozčilil. Mm-hmm. V jednom nejmenovaném ČTV pořadu v 25. týdnu, já vím dokonce, kdy to bylo, jo, bylo konstatováno, že státní firma Budvar přinesla za rok 2023 do státní pokladny přes 500 milionů korun. No. Zároveň bylo provedeno srovnání zisku na půl litru plzeňského a půl litru českobudějovického piva, což bylo 3,20 ku 80 haléřům. Jo. Ovšem, jeden ekonom z FSV, kterého nejmenuji, nemůžu, z toho usoudil, že je proto výhodné Budvar prodat. Jo. Hovado. Srovnává nesrovnatelné z hlediska prodávané komodity a nesrovnatelné z hlediska strategického pohledu toho, toho podniku. Nepochybuji, že se stal užitečným idiotem vlády, která bez ohledu na perspektivu potřebuje momentálním ziskem tohoto případného prodeje zalátat státní rozpočet. Kolik za to dostal? Protože pochybuji, že tomu sám věří. Po nás potopa. V takovýchto pořadech často vystupují a figurují znalci FSV, Fakulty sociálních věd a Masarykovy univerzity. Hmm? Ta je od jisté doby obzvlášť populární. Ano. No, tak když tam vystudoval i. A má tam manželku. No, ale... A jako zpívá celá rodina. Takže ano. Takže. No jinak tomu Budvaru, Budvar třeba dotoval Českobudějovické divadlo. No. Jestli jste byli v Krumlově, tak vlastně tam ta točna, že po to spadá. A tehdy jsme tam zažili, že tam předával právě ředitel Budvaru nějakou dotaci. Jo. Takže víte, je to o tom, že to je náš takový poklad a oni opravdu potřebují ty prachy, protože válka je drahá. A mimochodem o tomhle Budvaru mluvila už několikrát i Pekarová, která by ráda, ale vidíme tam prostě. Že ti lidé, jak jsme mluvili o lobbingu, tak opět, že zatím je a z toho uskutečněného obchodu potom je malá nebo velká domů pro někoho. No jasně, že... A o to se jedná. Rozkrást tady všechno. Tak mám
Kdy začíná historie toho, kterého stavu nebo činu? Ano? Mm-hmm. To je v té obecné poloze tohleto. Co bylo dřív, vejce nebo slepice? Je to stará, ale stále platná otázka. Tak jak je to dneska a jak je to dneska, jak se komu hodí? Jak se to komu hodí? Ano, dneska. Přepíše tak se to bylo s řadou historických událostí světového významu. Tak je to později, tak, ale jak je to později vykládáno historiky, jo? Beru tady, a už jsem to taky bral, proč vznikla první světová válka? To nikdo neřekne, prostě tady bylo Sarajevo, ano, a tak dále, jo? Ne, Německo potřebovalo do Turecka se dostat po železnici, no ta v tom překáželo Slezsko, Srbsko. Mhm. Světová válka, druhá světová válka. To je následek trianonských dohod z roku 1920 a nedostatku surovin v Německu. Ano. Jo? Kubánská krize. No, kubánská krize, to víme, rok 1963. Ala bledě modrým dnes ukrajinská krize. No, prostě Rusové si začali stavět raketový sila na Kubě, no tak vznikl aspoň ten verbální konflikt, že? Ono to všem bylo, že na základě toho, že zase Američani si stavili... V Turecku. V Turecku. Jo, no ano, jako... a tam byla dohoda, že se oba stáhnou. Ano. Jo, takže a jak to dopadlo, Rusové, Karlo, se, to Rusové se stáhli a Američani tam zůstali. Ano. Ale pokračování to má dneska právě proto, že Američani chtěli rakety na Ukrajinu. No samozřejmě. A 3 minuty letu raket na Moskvu, no to si nemohlo Rusko nechat líbit. No samozřejmě. A hlavně rozšiřování NATO. NATO, no jistě. Jsme tady se o tom bavili. No. Takže ono se to točí vlastně všechno pořád dokola. Ty důvody jsou stále stejné. Další tady. Oděsa, že jo, to nezačala ta válka 1920, 2. května 2022. 24. února 22. To říkají, no, ale my víme, 1915, že 2. května 2014, tak, co bylo v Oděse. Ano, 50 upálených. Dům odboru. Jistě. Tak, ale o tom nikdo nebyl tisíc, odsouzen. 15 tisíc postřílených, povražděných v Donbase. A to byly na špatné straně, že? No, tak jasně. To se nepočítá. Když vidím ty děti, jo, jak vždycky ukazují ty syrský uprchlíky, anebo prostě i z Ukrajiny, ale Alej andělů, která je v Doněcku, to neukazují. No jasně. Banderovci, že jo. Táta byl na Banderovcích, já o tom vím, Banderovcích, jo. Já si to pamatuju totiž. A to je dneska banda, která si v podstatě nárokuje, respektive odkazuje svoji činnost právě na válečnou činnost. Ano, tam ještě bylo, ještě dneska jsem to, nebo včera jsem to hledal, můžu ještě? Může. Ano, že včera jsem to hledal, to, co jsem našel před 3 lety, totiž 100 000 vojáků Einsatzkommando SS, Ukrajinců, kteří byli v tom Einsatzkommando SS, Galicie, ono bylo A a B. Ano, jo. Ano. Byli sice, velení mělo německé, ale tu paseku dělali oni právě. Jo. 100 000 Poláků povražděných, bylo to na Wikipedii. 24 000 Židů z Kyjeva zavražděných, to byl Babijar a Sobibor. Ano, Babijar, ano. Oboje bylo smáznuto teďka, jo. Takže, protože se to nehodí, jo. Ano, tak to protože je právě se to tady nehodí. Wikipedie je toho důkazem, takže, co se děje. Takže to je to, bylo dřív vejce nebo slepice, jo. Je to ten tak. Odkaz na to. Kubánská krize, že jo. Proč je válka na Ukrajině? Zajistit to mělo na to, jak řekl Stoltenberg, není otázka, kdy vstoupí Ukrajina do NATO, ale že vstoupí. Aha. V tom momentě jsou rakety USA na
na hranicích s Ruskem. No, tak to řekl Stoltenberg, ale ona ta pravda bude jiná, nebo ta skutečnost bude jiná, protože jako Rusové to nikdy nepřipustí a to je také jeden z důvodů speciální operace. Tak já se tady blížím ke konci. Ano. A mám tady ne glosu, ale je to imperialismus jako je po staletí nástrojem expanze korporátů a zdroj jejich rozvoje. A teďka cituji z Wikipedie. Imperialismus je obecný pojem užívaný k označení velmocenské, dobyvačné, expanzivní a militantní politiky vedené snahou o rozšíření vlivu jednoho státu nad jiným s cílem vytvoření velmoci nebo získání dominantního vlivu nad územím, na které si tento stát činí nárok z historických, nacionálních, náboženských, ekonomických nebo politických důvodů, čili pro přírodní bohatství, levnou pracovní sílu, strategické body. Ano, co se děje dnes? Životní prostor. Jo? Asi ano, tak. Lebensraum. Přesně tak. Mám jenom Karol. Poslední. Buď tak hodnej. No. Určitě. Tak a máš slovo, protože my už se pomalinku dostáváme ke konci našeho pořadu. My jsme to prodloužili, ale já myslím, Karle, ty toho máš vždycky spoustu. Určitě budeme pokračovat příště. Já jsem o tom přesvědčená, ještě prosím. Poslední větu. Ano. Ještě tady byl jeden hovor, takže to potom vyřídíme. Ale Karle, pokračuj, prosím. Takže prosím vás, vždycky končím následujícím. Je třeba vystoupit z toho hnoje, který si říká Evropská komise a vypovědět Lisabonskou smlouvu. Ta je postavena na tuhém monopolně kapitalistickém společenském řádu, který je již u konce svých historických možností a škodí. Let live Brexit. Takže bylo tohleto. Měli bychom mít tady hovor, abych ještě volajícího vyzval, aby teda zkusil zavolat, protože jsme potřebovali tyhle ty věci dokončit, takže telefon 731 908 213 je vám k dispozici. No a samozřejmě k tomu výstupu z Evropské unie je potřeba taky zvolit reprezentaci, která to umožní, že jo. A protože je tady potřeba politická vůle. To je otázka, jestli vůbec jako takhle vyhlížející Evropskou unii nelze reformovat. Opravdu by muselo dojít právě i díky volbám k velké změně, kdy teda převáží národovecké strany nebo poslanci. Takže my tady máme hovor. Slyšíme se? Dobrý večer, ty Tomáš z Vysočiny, zdraví všechny ze Svobodného rádia. Já chci reagovat na tu korespondenční volbu. Já jsem se chtěl zeptat, jakým způsobem je zamezeno, aby když někdo odešle korespondenční lístek a pak se vrátí do České republiky a bude volit po druhý. Je to nějakým způsobem zajištěný, aby nemohl volit po druhý tu stejnou třeba stranu, nebo ještě si to rozmyslel. Máte dobrou otázku, ale neznám na ní odpověď. Prostě. No by asi bylo správné, že pokud by teda volil v zahraničí, měl by tam být evidován a když to pošle, tak vlastně ta kontrola by tam měla být, aby pod tím rodným číslem to tam nebylo. Oni nemají rodný číslo, takže samozřejmě, že asi to nebude dotažený do konce a bude to zneužitelný. Ještě jsem potom, jak jste říkali, že se prostě porušují různý zákony, tak já vidím třeba teď veliký porušení domovní svobody ohledně toho, že se bude dělat kontroly komínu. Ano. Protože ten úředník bude mít úplně bezbřehý právo jít do domu, aniž by byl někým nahlášen, že něco provádím špatného, a přijde ke mně domů a bude zkontrolovat můj kotel. Bez toho, aniž bych vlastně něco porušil. Což teda si myslím, že ta domovní svoboda teda by měla být zachována. Ale prostě v rámci tohohle toho je špatná. Prosím vás, toho tam je víc toho teru. Já jsem mluvil o těch kamnech, o těch kotlích, jo. O tom soláru a tak dále, ale to je celá plejáda, nebo řekl bych toho opatření, který by nás
hlavně přes ty finance budou škrtit. Určitě. Je fakt, že kde není žalobce, není soudce, no. Ale tady ten státní aparát může vytvořit taková, řekla, místa, jo, kde ty lidé budou zaměstnaní právě jenom pro tady tu kontrolu. No, to jistě. Jako to všechno, ta byrokracie je šílená a určitě k tomu dojde, aby tady ty mechanismy byly zavedeny. Ale jak říkám, zatím prostě vyznavači svobody zatím vyznavači svobody prostě řeknou, tak my na to kašlem a nebudeme nic dělat. Jo? Uvidíme do budoucna, zda tady budou nějaké ty nařízení nebo nějaký kontrolní. Pozdě. A je to pozdě. To už je pozdě. No jasně, ale lidi jsou ovce. Máte špatně zateplený barák, topíte si dřevem doma, jo, budete platit 50 tisíc ročně, no, takže se takhle dostanou k barákům no, třeba. No jasně, jo? A toho je množství takových případů a příkladů všude, když se kolem sebe podíváte. Ale ještě si můžu, tak bych ještě chtěl říct ohledně těch lahví. Nedávno jsem četl článek Lidovka, že na zprávu ta akciová organizace toho systému ohledně výkupu speclahví bude účtovat 90 halířů z každého. Ano. Jo, takže tam si myslím, že je ten zakopaný pes, proč to zavést. Ne kvůli tomu, že by se peclašky vrátily do okruhu, protože z vlastní zkušenosti, když jsem dělal na listovně plastu, vím, že když by se mohl vrátit plast, čirý plast, aby se z toho mohla udělat čirá flaška, je si myslím, že z osobní zkušenosti tak finanční náročí, že se to nevyplatí. Přesně tak, ano. Na vylisování něčeho jiného plastu, to ano, jiný barvy, ale čirou flašku vylisovat čirýho plastu, prostě nejde. To je skoro nereálná věc. Když ještě navíc, když jste si všimli, tak na PET flaškách jsou plastový obaly. Jsou z jiného složení než ta PET flaška. A dokonce někteří ty výrobci tam dávají strhni to, takovou prostě perforovanou tu folii, abyste to strhli tu PETu a oddělili ten plast, který není PET, materiálu. No jo, jenže když to strhnete, tak vám to nevezmou zpátky. Vy tam nebudete mít ten čarový kód, takže prostě ty 4 koruny propadnou. Takže osobně si myslím, že to nemá význam. A dále ještě ohledně těch plechovek, ty jsou z hliníku, takže když si je lidi doma smáčknou a odnesou si ne do sběrného dvora, ale do sběrných surovin, do nějakého výkupu, tak za to dostanou peníze, já nevím, si 30 korun za kilo hliníku. Takže lidi, takže třeba když by byli jako za mých mladých let motivovaný děti, že nosili jsme papírky ze sběrných surovin, ne to, že prostě donosíme papír do školy, ale ze sběrných surovin jsme donesli papír, že jsme odnesli ty papír, že jsme to rozstřídili, byl textil, všechno možné se třídilo, všechno možné se vykupovalo. Dneska už ani papír, karton se vlastně nevyplácí, ale skoro se za ní bude platit, aby se mohl. Jasně. Aby se mohl vlastně odevzdat. Mm-hmm. Noviny a časopisy se vykupují, ale kartony ne. Mm-hmm. No a ještě se ještě... Ano? Vemte si, že ten hliník bude mít třeba v zahraničí větší cenu, anebo zase u nás bude ve výkopu se za něj dávat, takže tady ještě může se rozjet i takovej odpadový turismus. To klidně může nastat podle toho, když nebudou vyrovnaný ty ceny výkupový, jo, za plasty, anebo i za hliník. To je u toho, to je v podstatě u obou těch komodit. To ještě... Ale já si myslím, že to nenastane, protože v Německu třeba ohledně těch plechovek, tam už to snad nějak myslím, že mají zavedený. Ale na Slovensku taky. Ale takže oni se k nám nebudou vozit ty plechovky, spíš od nás to budou vozit, když to u nás se povede nezavést. Ale smačknutý. Tak nesmí být smačknutý, takže se to bude odvážet do Německa, jo. Ale otázka je, že prostě ta plechovka nesmí být, nebo teda aspoň, co jsem já slyšel o té PET lahvi, nevím, jak u plechovky, tak ta PET lahve nesmí být zmačknutá, nesmí být zdeformovaná.
Takže jinak vám to ten stroj nějakým způsobem asi neveme, jo? Já nevím jak. A já vůbec nevím, jak to bude tím, že si to koupíte třeba v Albertu, příklad řeknu, někde v Praze a vy budete žít někde na vesnici a tam budete do obchodu a budete to vracet sám? No, nebo budete to vracet? Já nevím, jestli to už mají vyřešený, nebo nemají. Jo, ještě jsou tady kolem toho otázky a uvidíme, co nakonec z nich vypadne, protože v každém případě na tom budou vydělávat korporace Lidl a tak dále. Jinak je to vlastně z pera Lidlu, nebo jakého pracovníka, který byl pověřený, a Lidl tady na to přišel. Ono se to zavedlo, že v Evropě, jak jste se tady, jak jsme se o tom bavili, tak už to funguje někde, ale je to vlastně z dílny Lidlu. Tak jenom na dokreslení. A já ještě, jestli můžu, tak jak jste říkali, to nové zdanění lidí, tak prostě před, já nevím, několik, ale ty si dvoma lety se zavedla myšlenka těch emisních povolenek pro domácnosti. Teď je odsouhlasili a začalo to, že to bude stropovaný na 45 eurech za tunu CO2 pro domácnosti. A u zemního plynu to není nějaký moc velký navýšení při spotřebě asi 2000 kubíků, tak to je asi, já nevím, 2-3 tisíce za rok. To není zas taková. U uhlí je to teda dramaticky víc. U těch, když je to 45 euro, ale já se nedokážu představit, když to bude 100 nebo 200 nebo dokonce říkají 300 euro za tunu CO2, to už i u toho plynu bude dramatický navýšení, takže to bude další daň, která půjde někam, kde vlastně se, nevím, jestli to přesně dostává, no samozřejmě to dostává, ale bude to, a že to tam někdo bude se rozdělovat. No, nevím, bude to do Evropské unie a bude to přímo teda vlastně se platit té Evropské unii. Tam už jako oni jinak nemají žádné příjmy, že jo? To, co posílají státy, jim nestačí, protože se chovají nehospodárně a potřebují také peníze i na válku a ten aparát je obrovský. Jo? Takže každá koruna je dobrá a tyhle ty daně teda půjdou právě na ten byrokratický moloch Evropská unie. Obávám se, že to dřív zlikviduje hospodářství Evropy. No, tak máme tam Lejnovou, tam je proto, aby to... Nikdo jiný tam nebyl. A ještě tu druhou hvězdu. Tak my vám děkujeme moc krát za zavolání a bylo to fajn a doufám zase příště, že se ozvete. Mějte se fajn, nashledanou. Karl, tobě děkuju za super pořad s tebou, za zajímavé příspěvky i ty volby, které se týkají vlastně nás všech, každého jednoho, pokud chodí k volbám. A Martinovi také děkuji ti, Martine, tady za příspěvky a za to, že jsi to tady uřídil technicky. Mějte se moc pěkně. Taky, a já taky vás zdravím. A těšíme se, Karle, na další pořad. Tak jo. Vážení posluchači, dobrou noc. Mějte se a samozřejmě pokračuje program. No, dneska tady bude zase další díl Betinky od Vladimíra Kapala, takže určitě neodcházejte od přijímačů.